Je toľko hodín, koľko práve je. Ak máte na svojich hodinkách viac alebo menej, nie je to naša vina, pretože my začíname vždy včas. Ale nemôžeme zaručiť, že tiež včas skončíme. Začína sa totiž Hodina vlka. Príjemný sviatočný večer, vážení poslucháči. Vítam vás pri počúvaní ďalšieho dielu relácie Hodina vlka. A musím sa vám hneď v úvode priznať s tým, čo možno už niektoré počujete, že som ja trošku tak zdravotne momentálne indisponovaný, či je to chrípka, covid alebo niečo strašné iné. Ale v každom prípade, ak by tam sem tam bolo nejaké to zakašľanie z mojej strany, tak sa dopredu ospravedlňujem a berte to tak, že chyba nebude u vás vo vašich príjimačoch, ale na mojej strane. No, a to je dôvod, prečo budem ja sa snažiť byť taký skôr stručnejší v tomto svojom úvode, čo sa teda bežne nedeje. Poviem teda len toľko, že nestáva sa často, aby nám jednotlivé diely relácie Hodina vlka, ktorá sa práve začína, aby nám zapadli tak presne do kalendára ako tá dnešná. Tak my vysielame presne 17. novembra, kedy si v rámci štátneho sviatku pripomíname 34. výročie tzv. Nežnej alebo Zamatovej revolúcie. Všetci veľmi dobre viete, že práve tieto novembrové udalosti boli pred zvesťou pádu socializmu, teda štátneho zriadenia, ktorému sa tu u nás v týchto našich podmienkach darilo vyše 40 rokov. No a teraz k pointe vlastne toho, čo chcem povedať, zvestovať v rámci tohto svojho úvodného slova, aby takú upútavku k dnešnému rozhovoru, je to, že vy, vážení poslucháči, veľmi dobre viete, že vždy raz v roku, a býva to práve v tomto novembrovom čase si, ja si to tak dovolím povedať, ale nemyslím to teraz v tejto chvíli nejak zle, len ako takú vec faktu, že v tomto čase novembrovom si vždy ten verejný priestor tak trošku sprivatizuje, a nie len ten verejný priestor, ale aj mediálny priestor. Vždy tá istá skupina ľudí, ktorí vám zopakujú vždy po roku vlastne tie isté veci, ktoré už aj tak dobre poznáte. Väčšinou sa tam akoby nič nové nedozviete, len sa treba utvrdiť v tých pravdách každý rok. A niekedy mi to proste pripadá ako taký, viete, že taká povinná jazda. To je to správne slovo. Nebudem sa tu teraz meškať nejakými tými vecami, však nakoniec všetci veľmi dobre viete, že a tie narratívy o slobode a demokracii, ktorá nám tu prekvitá, máme si ju vážiť a tak podobne, všetci to veľmi dobre poznáte. No a možno práve aj z tohto dôvodu, že všetky tie povinné frázy si môžete vypočuť v týchto dňoch naozaj všade možne. Ja som mal pred chvíľou zapnuté, čo to televízne noviny, či čo to išlo, a proste všade to bolo. No takže, keďže to môžete počúvať všade, valí sa to zo všetkých tzv. Slušných médií momentálne na vás, tak my sme si povedali, že to urobíme tentokrát inak. Ale že úplne inak. Ja si dokonca dovolím povedať, že sme sa tentokrát rozhodli pre takú kacírčinu alebo partizánčinu dokonca, čo ma samozrejme mimoriadne teší. A my sme si totiž to v dnešný sviatočný deň aj spolu s mojím kolegom Vlčkom, ktorého samozrejme o malú chvíľku privítam, pozvali do tej našej dnešnej dvojhodinovky špeciálneho hostia. To vy viete, že sa nestáva často, väčšinou sme tu sami dvaja s Vlkom, mávame tu hosti, ale býva to skôr taká výnimka ako pravidlo. Takže dnes to bude so špeciálnym hosťom a o koho konkrétne ide, to vám ešte ja v tejto chvíli prezrádzať nebudem, a pokon to urobí lepšie môj parťák Vlk. Bol to nakoniec jeho nápad dnes ho tu mať, toho nášho hostia, z čoho opäť hovorím, pripomínam, teším sa z toho, že tu je. Ja teda len predznamenám, že v tom, alebo teda jednu, čo chcem ešte urobiť v rámci tohto svojho úvodu, je to, že chcel by som vám pustiť taký jeden krátky zvukový zostrih. A v rámci toho zostrihu možno vytušíte aj tak trošku, o čom by mohla byť tá naša dnešná v úvodzovkách kacírska relácia. Ja som si urobil taký zostrih, ako vlastne spomínajú na november 89, ale teraz pozor, že nie disidenti, ale že ako naň spomínajú vtedajší komunisti. No, tak idem vám pustiť, že ako, počúvajte. Sametovou revoluci jsem, já jsem to bral, ty první dny jsem to bral, že konečně odejde ten zastaralej systém, jo, zkostnatělej ten Jakešovský a bude jiný. Já jsem pořád věřil v ten socialismus, jo.
Já jsem si nemohl připustit, že prohrajeme, že my, co budujeme ten socialismus, že to prohrajeme. No ale hold, pak už postupem doby jsem to musel přiznat, prohráli jsme. Jako prostě to, co jsem tady, jak jsem se spolupodílel na budování toho socialismu, tak šlo to do kytek. Jako prostě já to beru jako prohru něčeho, na čem jsem se podílel. Jo, a ne, že bych jako prostě a teď přesedlám a půjdu budovat zase nový kapitalismus, jo. Jako prostě něco mi nevyšlo a budu budovat něco jiného. Prostě byl jsem zvyklý jako prostě dělat, ale pořád stejně, jako já jsem zůstal dělat noviny a dokonce jsem se dostal na místa jako prostě i toho poradce ministra, takže tam jsem musel mít prověrku, já jsem byl prověřený, jestli jsem něco, kdysi nejsem něčím poznamenaný nebo tak. Ústřední výbor týden nedělal nic. Místo, co by svolali zasedání ústředního výboru, to bylo svolané až 24. listopadu, jo, kde já jsem vystoupil a kde jsem říkal, vážení, tak tohle jsme prohráli 17. listopadu na tom Václaváku. Teď už nezachráníte nic, protože už ty všechny bývalí takzvaní komunisti, který měli ty různý, obsazený ty různý funkce, tak ty se všechny okamžitě otočili, protože ředitel televize, jsme takhle stáli a říká, no hele, já jsem tam ostal sám, já jsem jediný komunista v České televizi, já nevím, kolik ta televize měla lidí tenkrát, jo, ale, no nevím, 500 určitě si tipnu. Kdo by provokoval toho studenta, kdyby tam neudělali toho mrtvýho, tak zas, poslalo se to do svobodné Evropy a okamžitě tady celý národ komunisti zavraždili a už to šlo, že jo. Takže kdo vyprovokoval toho studenta? A proč to vyprovokoval? A proč se to poslalo do svobodné Evropy? Protože se to potřebovalo. Protože ta davová psychóza pak okamžitě jde tak, jak jde. A ta revoluce se začala vyvážet do těch krajů. Že to začali to vozit do těch nejdřív krajských měst, pak okresních měst, začali jezdit študáci, začali s penězma a tak dále. K prozření došlo, když 25. listopadu 89 mě děti vytáhli do Prahy na místo v Divoké Šárce, kde tehdy spadnul v roce 87 neupoutaný bývalý první klarinetista České filharmonie Bohuslav Zahradní. Tak samozřejmě na to mě zajímalo, tak jsme jeli, jenže oni měli v úmyslu celá rodina, že mě zatáhnou na Václavák. Tak jsme jeli na Václavák, tehdy byla opravdu zima a tam jsem viděl tu atmosféru, co jsem viděl ty plakáty, ty lidi, jak už byli nadšený a to. A vedle mě stáli starý lidi, muž se ženou a strašně se smáli, byli strašně radostní. A já jsem říkal, odkud jsou? A oni, odkud jste? A oni říkali, že jsou z Prostějova. A oni říkali, my jsme tak strašně rádi, že ti komouši padli. A to byl ten moment, kdy já jsem si uvědomil, že jsem prohrál.
No, myslím, vážení poslucháči, že to podstatné, čo zaznieť malo, z mojej strany zaznelo. A tam už len dodám, že tie záznamy, ktoré som teda v úvode púšťal, tých komunistov, tak to sú záznamy, ktoré pochádzajú z ústavu Postbellum, ktorý sa zaoberá zaznamenávaním archiváciou spomienok pamätníkov významných historických udalostí. Počuli ste tam Jozefa Nitru, podplukovníka Československej ľudovej armády, redaktora obrany Lidu, potom hovoril Jaroslav Ondráček, člen stredného výboru komunistickej strany Československa, a ten tretí to bol Bohumil Žežicha, bývalý člen komunistickej strany Československa a podpredseda závodného výboru ROH. No a teraz sa už ja po tomto mojom úvodnom slove môžem rovno obrátiť a zároveň aj privítať už toho môjho spomínaného reláciového parťáka a kolegu Vočka, zakladateľa a prevádzkovateľa internetového portálu KOSA, ktorý je nielenže na Skyblinke, ale ktorý zároveň tiež, ako som predznamenal, dnes vlastne vymyslel na moje veľké potešenie celú túto dnešnú kacírčinu. Takže Vočko, príjemný dobrý večer ti prajem. No, ďakujem za počítanie. Přeju pekný večer tobie. Přeju samozrejme pekný večer všem našim vierným posluchačkám a posluchačům Slobodného vysielača Hodiny vlka především, ať už jsou na země kouli kdekoliv. A vítám taky našeho speciálního hosta k tomuto tématu, kterým není nikdo jiný než doktor Josef Skála. Pokud se nepletu, Josefe, tak si místo předsedou KSČM. Pátým rokem nejsem místo předsedou. Já jsem teď ředitelem Institutu České levice. Aha, tak se omlouvám, za mě komunisti udělali chybu, když nejsem místo předsedou dál, ale to je interní stranická záležitost, do který mě jako nikdy členů vaší organizace nic není, ale za mě velká chyba, oni pokud jde o tvou osobu, já tady si dovolím odbočit, tak oni pokud jde o tvou osobu, tak tu chybu dělají opakovaně. Protože KSČM je dneska marginální politická organizace, to si přiznejme, a já to neříkám s žádným gustem, já to říkám s velkou slzou v oku, protože česká tradiční levice je těžce deklasována, v podstatě neexistuje a šlo se tomu ve vašem případě vyhnout, kdyby před, já nevím, kolika lety to bylo, 5, tak 5 let naspátek, kdyby váš sjezd nebyl poslechl vábení Miloše Zemana a nezvolil usměvavého Vojtu Filipa, za kterého se Zeman byl, který vás přivedl cukrům a byl zvolil předsedou strany tebe, tak by asi komunisti dneska v České republice vypadali jinak. Ale kvůli tomu si pozván nebyl, byl si pozván kvůli něčemu jinému. My jsme dneska 34 let po listopadu. Asi pamatuju ten listopad a všechno, co se okolo toho dělo tady u nás v Plzni a aktivně jsem se účastnil. Ale o tom já mluvit nechci, protože to do nás všech tady hustí už týden a dneska teda zejména všechny ty vždycky a jedině správní média a všichni ti vždycky a jedině správní politici. Slyšíme si po 150. to, co už jsme slyšeli dávno. Tenhle systém už tady existuje 34 let. Ten, který byl předtím, tady existoval 41 let. Za mě 34 a 41 už je téměř jedno a to samý. A já jsem dneska viděl chvíli televizní noviny, kde mi jakási slečna, která v roce 89 ještě nebyla ani na houbách, jak se říká, tak mě vysvětlovala, jak to tenkrát bylo, jak ten systém, který byl nahražený, tak jak byl prohnilý, špatný, kde co všechno dělal hrozný. A tohle mi vysvětlujou z mýho pohledu děti, jo, který jsou třikrát mladší než já. Čili dneska to chceme pojmout jinak. My jsme měli ve včerejším pořadu Trikolora, který je československý, tak jsme měli 17. listopad taky. A to byl ten obecný pohled, takový ten československý, co, jak, kdy, proč. A jaký to bylo velký zklamání. Ale
za mě je v historii toho převratu spousta bílých míst, který já nemám za vysvětlený. Abys tomu rozuměl, my jsme loni s Boriskem zkoušeli dostat do vysílání generála Loise Lorence, šedou eminenci v podstatě těch převratových událostí. Bohužel se nám to nepovedlo. Letos už jsme to ani neskoušeli. A místo generála Lorence jsme si pozvali tebe. Protože by si byl STB. Nevím, že či je to pro něho podstá, alebo si ho urazíte. Já říkám, jak to je, že jsme chtěli dostat ten největší zdroj informací. A protože se nám to nepovedlo, tak mě napadlo, že obrátit se na tebe, protože ty jsi byl tenkrát předsedou Mezinárodního svazu studentstva, což byla docela jako významná funkce s internacionálním dosahem. A nic si nenalhávej mi. Listopad 89 by se nestal, kdyby politické nastavení, zejména v Sovětském svazu, bylo úplně jiný. Já jsem do dneška nepochopil, jak se pozici Sovětského svazu tehdy, protože toho nikdo a nic nemohlo donutit k tomu, aby v podstatě zrušil jaksi svůj satelitní tábor. A nerozumím potom tomu, proč se to tak zhroutilo. Na druhou stranu, ti, kteří vykřikují, že jsme si to vycinkali na náměstí, tu svobodu, tak lžou sami sobě, nebo jsou naprosto nevědomí. Nechť posluchači v České republice, kteří se mnou nesouhlasí a který štve Fiala a jeho vláda, a ty štvou skoro už úplně každýho, tak nechť zítra zkusí vyrazit s klíčema na náměstí, třeba všichni Pražani. A uvidíme, jestli Fiala odstoupí. Jo. Já dám svůj roční důchod na to, že nikoliv. Takže ne. Ne, nám ten převrat byl darovaný. Byl nám darovaný ze strany Gorbačova a vedení komunistické strany Sovětského svazu. Já jsem do dneška nepochopil, proč. A do dneška jsem nepochopil, proč se ten socialistický tábor tak rychle sesypal. Teďko nemluvím o tom, že teda ten týden po 18. listopadu se tady zhroutila vedoucí úloha komunistické strany. Už byl skanzen, který nešlo udržet, protože už komunisti vládli akorát v Československu a v Rumunsku. A berlínská zeď padla, Maďarsko už bylo pryč, Polsko bylo pryč, Bulharsko bylo pryč, dokonce i teda Bulharsko, že jo. Tak už to nebylo udržitelné, čili byla to jenom otázka, kdy a jakou formou. Ale mě by zajímaly ty zahraničně politické okolnosti, které k tomu vedly. A za mě si tou nejpovolanější osobou, protože Rudolfa Hegenbarta a takovýhle sem asi nedostaneme nikdy a já to dokonce ani nebudu zkoušet. Takže proto si u nás vítej, seš tady jako host, takže nejseš tady jako otloukánek, nebudeš. Jsme 34 let po a je čas na to, aby jsme si řekli, co a jak a čemu nerozumíme a proč se tak stalo. Tak. A kým sa pán Skála pustí do hľadania odpovedí na tie otázky, ktoré si načrtol, tak ja len teda ešte technicky skonštatujem jednu vec, že jednak pán Skála má už kontakt, teda nejakú skúsenosť s našim rádiom z iných relácií. V našej relácii v hodine vlka, myslím, to má tenkrát poprvé, tak vítajte teda ešte raz u nás. A len teda pripomeniem, že samozrejme je to kontaktná relácia, takže v prípade... A dnes práve tým, že máme tu špeciálne hostia, tak pokúsime sa tie maily vybaviť, lebo nebudeme potom na budúci týždeň v útorok komplikovane vymýšľať, kde by sme tie maily potom dočítali, takže skúsime ich dnes vybaviť. Tie nám môžete písať, vážení poslucháči, na adresu studio@slobodnyvysielac.sk, cez našu internetovú stránku, zelené tlačidlo otázka do štúdia. Telefóny nejdem hovoriť, lebo máme hostia, tak neviem, či by sme ich stíhali. V každom prípade číslo si zapíšte, uvidíme, ako nám to vyjde časov 048 381 0101. Spolu s pánom Jozefom Skálom Vočkom vám nerušené počúvanie pre z Banskobystrického štúdia aj Boris Koroni. No tak pán Skála, naložil vám ten vlk toho celkom na plecia teraz, že čo všetko by ste mu tu zhruba mohli vedieť, zodpovedať, tak povedzte na úvod, že no čo, potečíte ho dnes, dáte mu na toto odpoveď, alebo prichádza s ťažkou úlohou pre vás v tejto chvíli? Tak to není dneska až tak ťažká úloha, ja mám tú výhodu, že
jsem nebyl absolutně aktérem jediného z kroků, které vedly k sebevraždě socialismu v Československu. Naopak, já jsem stál na pozicích přesně opačných. To za prvé. Za druhé chci moc poděkovat za pozvání, gentlemani, a za to, že jste připraveni vést tu debatu konstruktivně, bez nějakých papouškování vyčpělých stereotypů a mrákot, které prostě už 34 roků se nám vtloukají do hlav. A chci ocenit i to, že, no aspoň tak jsem to z podtextu vyprávění Vlkova vyrozuměl, Marla Slava, dnes, kdy se země ocitá na, a Slovensko ostatně také, na velmi zásadních křižovatkách a může být ještě mnohem hůř, a pokud by to šlo samotíží dnešního vývoje, tak prostě bude už jenom hůř, tak je velmi dobré si ujasnit, co se to vlastně tehdy stalo a přestat, řekl bych, být ve vleku takových těch laciných schémat o tom, jak zvítězila pravda, láska, svoboda, já nevím co všechno. A také konec konců, tady to bylo řečeno před chvílí, ano, je to 34 roku od pádu socialismu, socialismus respektive pohyb za hranice kapitalismu, abychom byli přesnější, tu trval 41 roků a je pravda, že to je téměř už srovnatelné. No tak nastává i šance si postavit vedle sebe fakta o tom, co a jak posunulo naší zemi od druhé světové války a od roku 48 do konce 80. let. A vedle toho, co se stalo prostě, či nestalo naopak v posledních 34 letech. Já myslím, že doba nám nahrává, abychom tyto otázky otevřeli, ale snad proto, aby nešlo nějaké nostalgické geografie, to ani ne, ale nebo to ani náhodou, ale teprve až si přestaneme zakazovat, říkat pravdu o těchto věcech, tak najednou bude odblokován i prostor pro produktivní úvahy o tom kudy dál. Protože pokud si budeme zakazovat mluvit o tom, jak to bylo ve skutečnosti do roku 80, tak a budeme mít takové černobílé prostě narrativy o zločinném systému a teda, který nic neuměl a hladový koncentrák a tyhle hlouposti, no tak kdokoliv by chtěl jít jinou cestou než ta příšerná cesta dnešní, no tak by okamžitě měl nálepku, já nevím, nějakého zločince pomalu a tak dále. A to je třeba odblokovat. Ale pojďme k otázkám a doufám, že mi Vlk bude skákat do řeči, abych já nevedl dlouhé monology. Otázka klíčová, já to beru, je jak to, proč to v té Moskvě takhle upekli. No, bylo to tady řečeno, já to zopakuji a konec konců nám pomáhají takový Petr Pinhardt, což byl sice velký levičák a komunista před rokem 68 dlouho a tak dále, potom zase byl někým jiným. Nicméně on nazval ten listopad 89 předáním moci. To si myslím, že je výstižné, je to neutrální pojem, ale jak si vylučuje celou tu říkanku o revoluci a o tom, že spontánní jaksi pohyb mas tady prostě ve tvrdém střetu s režimem, který se bránil zuby nechty a tak dále, nic takového se nedělo. A případ Lojzy Lorence, to myslím je dobrou ilustrací, jen pokud vím, tak se Bratislavě stále se mu daří jako dobře. Já jsem s ním mluvil naposledy, kdy před 4 roky jsem tam byl na setkání slovenské levice, tak tam přišel také a zdá se, že se mu daří v tom oboru, v kterém on byl dobrý, v těch šifrách a prostě, řekl bych, utajení informací a že to dělá pro velké firmy a tak dále. Nechci hodnotit osobní roli ani Lojzy Lorence, ani Rudolfa Hegenbarta, ani koho. Myslím si, že to není potřeba, že to je prostě pryč. Pojďme se bavit o tom hlavním. Ano, kdyby to záviselo na poměru mezi tehdejší komunistickou stranou a státní mocí a tím disentem a prostě lidmi, kteří kolem Václava Havla a dalších, tak pochopitelně k žádnému zvratu, jako v listopadu 89, by nikdy nedošlo. A Lojza Lorence to komentuje přeci jednoduše, říká, no, já jsem vydal sice, i v těch memoárech to říká, já jsem přeci vydal rozkaz nezasahovat, ale když se ho ptali, dobře, a kdybyste jako měl
prostor pro ten zásah. On říkal, no to bychom vyřídili velice rychle, bez nějakých krvavých jako výstřelků, těch postav disentů, které nějakým způsobem se mohly stát mluvčím té změny, nebo faktorem, té zosobněním té změny, těch bylo pár set. No a během několika málo hodin bychom prostě dosáhli toho, že by do politiky vůbec nezasáhli. Ale my jsme to prostě neudělali. Neudělali to proto, že bylo zřejmé, že se mocnosti dohodly. Dohodla se Moskva s Washingtonem. Gorbačov je největší politický bankrotář dějin. To se neostýchám říkat takhle nahlas. Protože zdědil mocnost, jak míněno teda v té funkci, která stále byla protivahou druhé strany. Já neříkám, že byla v optimálním stavu, nic takového, ale tvrdí, mělo to svoje vady na kráse. U nás to mělo svoje vady na kráse. Nicméně, takový obraz bídy a utrpení, jako je třeba dnešní Česká republika, nebo jako bylo Rusko za Jelcina, tak to teda každý doufám uzná, že tak to nikdy prostě na tom nebyl, s výjimkou samozřejmě obtížných období kolem Velké vlastenecké války nebo intervence občanské války na Prahu 10. nebo 20. let minulého století. Proč toto ta Moskva udělala? No, vede se takový spor pořád, jestli ten Gorbačov byl pouze hlupák, nebo jestli byl i jako nějaký agent. Já do těchto spekulací vstupovat nebudu. Že to byl absolutní hlupák, to jsem připraven obhájit. A já vám řeknu dvě epizody, možná asi je nebudete znát. Pro mě byly velmi symptomatické, když jsem je vyslechl poprvé. Já jsem pracoval předtím, než jsem byl šéfem Mezinárodního svazu studentstva na ústřední výboru komunistické strany Československa a účastnil jsem se těch porad mezinárodních tajemníků a šéfů těch oddělení a tak dále. Tuž jsem se dobře znal s tehdejšími sovětskými kolegy z téhož úseku. A jednou jsem v Moskvě takhle se ocitl v budově ústředního výboru KSSS a dva moji kolegové, se kterými jsme byli docela důvěrný v stazích, vyšli se mnou na chodbu a chtěli mi sdělit jako takový svůj jeden dojem. Rozhlédli se čtyřikrát, aby je nikdo neslyšel. Říkali mi, hele, my mu sedáváme za zadkem, když sem přijede Baker, nebo Thatcherová, nebo Mitterrand, já nevím, Kohl. A on tak po 3 až 5 minutách spustí takový jeden odstavec, který zní zhruba takto. Spustili jsme, rozjeli jsme proces perestrojky a někteří se ptají, co bude na jeho konci, čím to skončí, co to je za idiotské otázky, procesy sami přeci ukážou, čím to má skončit. A oni říkali, když to řekl 2x, 3x, tak jsme si říkali, že to je takové jako řečnické cvičení a tak dále. Když jsme to slyšeli asi po 20., tak jsme začali nabývat dojmu, že to snad myslí vážně. Teď vám řeknu ještě jednu epizodu a pak už mě asi vlk přeruší. Já jsem mluvil s účastníkem porady kapitánu sovětského průmyslu někdy v roce 87 nebo 8, to už jsem byl tím studentským lídrem mezinárodním a tam přišel Gorbačov a tlachal a tlachal, až z něj vypadla následující myšlenka. Všechny sovětské podniky, které nedosahují světové úrovně, je třeba zavřít, protože pokud necháme běžet dál, ta ztráta bude větší, než když je zavřeme. No tak to ti ministři a generální ředitelé na sebe tak koukali a přemýšleli, proboha, tak to snad ne. Tak chytili o přestávce nějakého ředitele jednoho z odborů těch ministerstev, člověka, který byl těsně před penzí a říkali mu, Ivane Prochoriči, nebo jak se jmenoval, hele, ty stejně jdeš do penze, prosím tě, zeptej se ho po přestávce, jak to myslel. My ti, kdyby ti někdo chtěl ublížit, my se o to postáváme, tady ti to slibujeme. Nějak se mazaně zeptej. Ivan Prochorič byl člověk protřelý, po přestávce zvedl ruku a povídá zhruba tolik. Michale Sergejeviči, víte, já už jsem na odchodu do penze, i ty uši mi moc nesloužej. Vy jste tady něco říkal o zavírání těch podniků, já jsem asi vám nějak špatně rozuměl, mohl byste to nějak prostě zpřesnit nebo co. Všichni čekali, že ten Gorbačov
tuhletu nabídku, pobídku k tomu vycoval z toho neuvěřitelného idiotismu, který z něj vypadnul. Takže že ji vysoce ocení, nikoli. Gorbačov seržoval toho ředitele toho odboru na ministerstvu tou nejnehoráznější demagogii. Vidíte zastánce stagnace starých pořádků a nomenklaturních výhod. Jo? On, který se v bavlnce koupal prostě dlouhé roky, tak nějakého ředitele odboru způsoboval za nomenklaturní výhody. Když ti lidé odcházeli z porady, tak měli prý šedozelené tváře a ve dveřích si tak špitali do ucha, jsme pro koušílence. Tak to je na téma, co byl zač Gorbačov, ale nejde jenom o jeho idiotismus. Ty se chceš, Milku, asi zeptat na další. Ptej se a já budu pokračovat. No, ale když si to vzal z týhle vody, z týhle strany, tak já se nutně musím zeptat, v tom případě dovozuju, že rozpad socialistického tábora má na svědomí Brežněv, Černěnko a celá ta skvadra těch, já to slovo jinými nenapadá, jo, napadlo, starců, kteří 20 let okupovali politbyro komunistické strany Sovětského svazu. A kam mezi ně nepřišel nikdo. Prostě nedošlo tam k obměně kádrů, k občerstvení krve. A pokud vím, tak se tam dostal Gorbačov a pak byl ještě jeden mladý. Jo. Ty budeš přesně vědět, kdo. A mezi těma se rozhodovalo, když umřel Andropov. A Gorbačov, podle mých teda hrubých informací, se stal generálním tajemníkem, protože za ním stál Jurij Andropov. Což byl kromě jiného, kromě toho, že to byl krátce šéf politbyra, tak to předtím byl šéf KGB. Jo, takže já bych, a Gorby byl jeho chráněnec, takže já bych tu teorii o agentovi vyloučil. Ale Gorbačov byl ve zcela výjimečném postavení, byl to produkt toho strnulého brežněvovského systému. Čili já bych hledal počátky rozpadu východního bloku a Sovětského svazu přesně v tomhle bodě. Co ty na to? Tak počátky toho, co skončilo tak, jak skončilo, musíš hledat ještě hlouběji v historii. První záchvěvy hlouposti všeho druhu přišli jaksi do hry s nástupem Nikity Sergejeviče Chruščova. Můžeme se o tom bavit velmi dlouho, ale to asi není naše téma. Ale pokud je o toho Brežněva a Černěnka, respektive Andropova a Černěnka, nebo tak to je samozřejmě pravda, že to byla svého druhu, jak říkají dneska, gerontokracie. Ale já bych rád upozornil na to, že jak z jedné strany si třeba vážím Fidela Castra, který jsem měl tu čest se setkat čtyřikrát, byl to mimořádně charismatický a modrý muž, který když na něj dolehly určité zdravotní těžkosti a přitom mentálně zdaleka nebyl v nějakém dezolátním stavu, tak prostě řekl, že už nebude vykonávat operativní řízení země, odešel do takového poloustraní a jednou za 10-14 dní napsal mimořádně moudrý komentář k některé otázce. Čili on vstupoval do veřejného prostoru, ale dal najevo, že zdravotně už není v té kondici, aby mohl prostě plně vykonávat tu svoji roli. To se žel za Brežněva, Andropova, Černíka nestalo. A budeš se možná divit, ale to nebyla až tak ambice těchto starých mužů, byť pochopitelně, že jak si hráli asi na jejich ego a že jim podmazávali jako medem a tak dále. To si všecko dokážu představit, to jsou o tom i zajímavé svědectví, ale tohle přeci optimální hra, optimální prostředí pro určité intrikánské hry. A já, jestli chceš, tak se přesvědč o tom, co ti říkám, třeba z memoáru jistého Andreje Gračova, člověka, který v svou okolnosti byl mým protějškem na sovětském ústřední výboru strany v oboru ideového působení do zahraničí, prezentace fakt o v jeho případě Sovětském svazu, v mém případě Československa socialistického. Andrej Gračov byl velmi, on vstoupil do té role v roce asi 78, já v roce 80. Znali jsme se, on je starší, já nevím, asi 8 let než já.
nebo 9, nevím, tak nějak. No a vždycky se tvářil jako pevný, jako soudruh tamhle a pak najednou se to zvrtlo a on stal i to Gorbačova nějakým tiskovým mluvčím a tohle tamto a napsal memoáry, které vyšly česky a v těch memoárech on říká, že když koncem 60. let on působil ve Světové federaci demokratické mládeže v Budapešti a Sáša Lebeděv jako viceprezident Mezinárodního svazu studentstva v Praze, takže se scházeli velmi často na jaře roku 68 a v létě v Praze, zejména s lidmi, kteří tehdy pracovali v měsíčníku Mezinárodního komunistického hnutí, který se jmenoval Otázky míru a socialismu. Nevím, některým lidem ta jména určitě z vašich posluchačů budou něco říkat. Byl tam Černájev, byl tam Šach Nazarov tehdy, byl tam Ovin, byl tam Brutens, prostě lidé, kteří potom za toho Gorbačova hráli klíčovou roli jaksi v zase v pozadí. A proč to říkám? On říká, že se strašně těšili, jak tady dojde k tomu velkému zvratu za pražského jara 68 a když došlo k srpnu 68, tak se sešli několikrát znovu všichni a svatosvatě si přislíbili, že se za to těžce pomstí. A celá ta parta té perestrojky, jak píše ten Gračov, se skládal především z lidí, nebo celý ten, ty mozky kolem toho Gorbačova, že jeho mozek nebyl příliš výkonný, byl místy groteskní, tak prostě makali roky na tom, aby to sovětské zřízení povalili. Je to hezké číslo člověka, který, já ho pamatuju, jak vedl ty principiální řeči na těch poradách a podobně. A ve skutečnosti on se přiznává, že od konce 60. let ve skrytu na tom pracoval. Teď k jádru té otázky. Ano, oni systematicky pracovali na tom, aby v tom vedení sovětském byli lidé kolem 70. a starší, kteří prošli za mlada často válkou a tak dále, jejich zdravotní stav nebyl optimální. A hráli to k tomu, aby jim toto vyšlo s tím Gorbačovem. A byl tam jeden, aby prostě ty ostatní pořád stárli a najednou tam teda vznikla veliká díra, no a do ten jejich vyvolený se do ní jaksi vecpe. No a byl jeden velký protihráč a ten se jmenoval Grigorij Romanov. A to byl úplně jiný typ než Gorbačov. Grigorij Romanov se ještě stačil zúčastnit velké vlastenecké války, byl zraněn, tohle jako voják, po válce vystudoval lodní konstrukci, byl konstruktérem lodí v Leningradě, dělal i politickou kariéru a už na počátku 70. let stál v čele leningradské stranické organizace a z toho titulu byl členem politběra sovětského. Tam byla taková tradice, že šéf Leningradu, podobně jako Moskvy, byl v politběru. A já vám řeknu dva údaje, nebo ti řeknu a tím pádem posluchačům, které si myslím o něčem vypovídají sami o sobě. Leningrad byl stále v té době ještě docela poničený z velké vlastenecké, z druhé světové války, z nacistického obléhání prostě a blokády Leningradu a postřelování prostě leningradských ulic, artilerii německou a tak dále. Tento Grigorij Romanov v první polovině 70. let za tu jednu jedinou pětiletku opravil drtivou většinu všech těch skvostů jaksi historických, architektonických Leningradu tehdejšího. A pozor, odevzdal klíče od bytů, nových bytů, 1 milionu Leningraďanů. Za 5 let. To byl člověk, za kterým byla práce, výkony, nebyl to moula, zhlížející se v nějakých módních jaksi ptákovinách, ale prostě manažer, člověk, který věděl, že tu zemi lze rozvíjet jenom zcela určitým způsobem a tak dále. No, oni se ho potřebovali zbavit za každou cenu. Tak na něj mimo jiné vymysleli neuvěřitelně sprostou pomluvu. On ženě vdával, pardon, svoji dceru a někdy v kterém roce už, a oni rozšířili fámu, kterou šířilo to gorbačovské pozdější křídlo KGB dokonce, že ty oslavy, nebo ten oběd nějaký slavnostní, se konal někde v Ermitáži nebo v některém z paláců leningradských a že tam hodovali a opíjeli se
využitím toho nejdražšího jaksi servisu, sklenic, talízu a já nevím, mis a tak dále. A že jak se opili, tak s tím třískali o zem a rozbíjeli drahocené. A teď se to šířilo jaksi Sovětským svazem. Grigor Jomanov se to dozvěděl, přišel a říká, no proboha, dementujte to, já tady mám doklad, že jsem moje dcera vdávala na normální radnici a potom ten nějaký slavnosti oběd či večeře se konali na mojí chatě. On měl přidělenou chatu, já jsem viděl fotku takovou docela standardní, větší chatu prostě pro člena stranického vedení. Tak tam se odehrávalo to vše. Oni mu řekli, ne, ne, budeme to rozvěřovat a podobně. A byl soustavně pomlouván, prostě měl být na odstřel. Když bylo zřejmé, že Konstantin Černěnko je na tom zdravotně velmi špatně, tak dokonce zařídil takovou zvláštní intrikou, že tento Grigorij Romanov prostě nebyl v tu chvíli v Moskvě, když se rozhodoval o tom, kdo bude šéfem. Poslali ho kamsi a nemohl se ani vrátit zpátky. Byla to temná intrika, Gorbačov byl těžký intrika na ty lidé kolem mě, jako Jakovlev, Ševardnadze a tak dále. To bylo to hlavní, co uměli. Prodávat všechno, závat zadarmo, vydávat i spojence a tak dále a intrikovat prostě proti lidem, kteří si přáli suverenitu, prostě svébytnost a tak dále. Takže s těmi starci je to takhle. Já tím neříkám, že neměl trvat Brežněv, který několikrát mimochodem nabízel odchod do penze, vždycky mu řekli, že ne. Tyhle ti lidi, to byly lidi jako ten Andrej Gračov, který ne, Leonide Iliči, musíte, vy jste sluníčko nejsvětější, musíte tady zůstat, bez vás bychom se zbláznili. On tomu neměl podlehnout, to je pravda. No, ale ve finále šlo o tuhle velkou intriku pozadí. Já vám do toho trošku len skočím, můdrý muž vlk mi jistě prepáčí, ale teda, aby aj posluchači rozumeli, a já by som pochopil, že čo teda vravíte. Mm-hmm. Lebo otázka znie, že čo teda vlka zaujíma dlho dobo, desiatky rokov, otázka, ako je možné, že to spadlo, ako je možné, že to spadlo tak rýchlo. A teraz vy vravíte. Tak jedna možnosť je, že teda gerontokracia, starí páni, zatuchnutosť, nehýbalo sa to, prešlapovala sa kapusta z nohy na nohu v súde a nič sa nedialo. Druhá možnosť, nejaký cielený proces nejakých ľudí z úzadia, ktorí to potrebovali takto rozbíjať, dosadzovať si tam svojich ľudí a mali nejaké svoje plány. Alebo potom je tu tá všeobecná poučka, ktorá hovorí o tom, viete prečo? Že teraz keby prišiel niekto tuto z ulíc, kto sa práve vrátil z oslavy 17. novembra z toho, že teda ako wow, máme tu demokraciu, slobodu, by vám povedal, čo tu vy dvaja teraz konšpirujete, viete prečo to rozpadlo? No spadlo to preto, lebo socializmus nevydržal konkurenčný tlak kapitalizmu, bol to nefunkčný systém, ktorý sa ekonomicky rúcal, no preto sa to celé zosypalo a takto rýchlo. Čiže aby sme to pochopili, teda, že keby ste to aj tak, že jednoducho ste povedali, tak čo bolo to hlavné, prečo sa to začalo celé droliť? Bola to tá gerontokracia, bol to cielený proces niekoho, alebo tam boli tie ekonomické veci v tom. Čo bolo to gro toho celého, prečo sa to začalo rozsýpať? Tak já jsem téma gerontokracie nenastol. To byla velková otázka. Já osobně nepovažuji tohle za jako klíčovou příčinu ani náhodou, ale Vlk se na to ptal, tak jsem odpověděl. A ne, v pořádku. A pokud jde o ekonomické otázky, tak to musím zásadně protestovat. To bylo takto. V druhé polovině 80. let se Spojené státy a jejich satelity západní řítili do těžké ekonomické krize. Největší propad akcí vůbec v dějinách, větší než za Černého pátku v roce 29, se odehrál v říjnu roku 87 na newyorské burze. Ti, kteří chtěli dát kapitalismu timeout, museli znásobit svoji snahu o to, aby protiváha prostě padla, to za prvé, a aby se protiváha, to jest tehdejší socialistické společenství, stalo snadnou kořistí těžkého rabování, ale opravdu brutálního vyrabování, to se doufám shodneme, a aby se stalo zároveň, přestalo být konkurentem ekonomickým, systémovým konkurentem, a aby se stalo také mimořádně výhodným trhem. A to se jim podařilo. Každý komisař nebo soudní rada 20. první, když něco zkoumá, tak hledá motiv. Toto byl hlavní motiv. Jak se k tomu dostali? No tak věděli dlouhé roky, že cíle mohou dostanout jedině přes pátou kolonu uvnitř těch socialistických zemí, zejména teda v Moskvě. Dosáhli toho a já si, pro mě směrodatná otázka je, víte jaká. Já jsem si vždycky říkal, dobře, Gorbačov byl hlupák a
od Pantofel a prostě odpodajný člověk a tak dále. Ševardnadze nerozuměl zahraniční policii, jakoliv byl těžký intrika a tak dále. Ale proč i ti ostatní nekladli odpor dřív, než se to takhle rozsypalo? A já z řady indicí i takových nějakých přímých či nepřímých důkazů jsem si sestavil takovou mozaiku, že v hlavách tehdejších poměrně mnoha vysokých činitelů v Moskvě se zahnízdila neuvěřitelně hloupá představa. A sice, že když tedy máme tady problém, teď jako mluvím jejich jménem, s těma Rumuny, který furt nějak zlobili a ty v NDR dělali nějaké zákulisní kšefty z NSR a Maďaři jako zlobili zase s tímhle a tak dále. Tak je to přestalo bavit. Řekli, tak dobře, tak se toho zbavíme a provedeme nějaké jaksi další dílčí změny i u nás doma a ta Amerika to tak ocení, že si sedneme a jako rovní s rovným, na paritním základě se staneme jakýmsi tandemem globálního řízení. Budeme sedět na takovém velíně globálním a ten svět nás bude poslouchat a ta Amerika bude celá šťastná, že s námi může, přece my máme ty suroviny a tu ropu a ten plyn a tak dále. Já jsem hluboce přesvědčen, že takto primitivně, my si to takhle asi nikdy neřekli jako do, naplno, ale že někde v hlavách se jim honila tato neuvěřitelně hloupá mrákota. A já vám povím epizodu, která někoho tady rozesměje a možná někoho naštve. Já jsem naposledy navštívil ty řídící instituce Ústřední výbor Komunistické strany Sovětského svazu 21. prosince roku 89. A zastavil jsem se tam proto, že tehdy bylo zřejmé, že tady ten mezinárodní svaz studentstva nebude mít na růží usláno, tak jsme zařídili s kyperskou a s řeckou vládou, že jsme se tam mohli odstěhovat. Červený koberec by nám tam rozvinuli, byli by velmi šťastní. A já jsem jel za partnerskou organizací v Moskvě jim to nabídnout se všemi detaily. A když už jsem tam byl, tak jsem se zastavil také na ústřední výboru KSSS. A vstoupil jsem také do kanceláře šéfa tehdejšího oddělení prostě spolupráce se socialistickými zeměmi. Tam seděl nějaký človíček, který jsem předtím nikdy neviděl. Ten Gorbič ho tam posadil, kde ho vyškrábal, to nevím. Když jsem otevřel dveře, tak on seděl diagonálně ve velké kanceláři na druhém koutě a začal na mě křičet, že jestli chceme znovu tanky jako to Rumunsko. Tak jsem na něj koukal. Říkám, počkejte, jako poslouchal si 20 vteřin, ten příval idiotismu. Na něj koukal, říkám, můžu si sednout. Já se nemenuji Čaušesku, nejsem z Rumunska, já jsem ten a ten, a nejsem prezident země, ale jsem prezident mezinárodní organizace o 40 milionech členů. A já jsem se vás přišel zeptat jako československý komunista na jedinou věc. Vy už opravdu nepotřebujete spojence. On na mě koukal, jak jako... Vy jste asi 200 let prolévali hektolitry krve za to, abyste měli takový bezpečnostní pas kolem toho Ruska ze západu i z východu, no a teď jako právě ho vydáváte zadarmo, jo? A popravdě řečeno, to nebude dobře ani pro nás. My jako se staneme snadnou kořistí jako toho západního kapitálu a moci a to před, ani náš zájem to není a váš taky ne. Proč jako to tak uděláte? Ona mě, že to není pravda, já nevím co. A já mu říkám, pro Boha, proč na té ambasádě vaší množíte tomu občanskému fóru ty lejstra? To není pravda. Já říkám, víte co? Já jsem tady naposledy. Já jako s váma žádnou diplomaci už víc nepotřebuju. Prostě vy to děláte a my to víme, jo, že to děláte. A část vaší ambasády s nima jede, ta druhá prostě čestná, včetně velvyslance. S nima nejede, no tak dobře, tak jako, ale my to víme. No a vy jste ani nepochopili, tak já mu říkám, víte, my Češi jsme, nebo Čechoslováci, tehdy jsem řekl, my máme takovou schopnost improvizace, my se z toho nějak vylížeme, z toho průšvy, do kterého nás strkáte, ale vy jako, ještě vy říkáte, že tanky, kde je, vy jste nás vždycky učili dialektice, a teď mi chcete říct, že jsou pouze dvě možnosti, buď tanky, který po vás nikdo nežádá, anebo Havel. Opravdu jako to je jedno nebo druhý a něco mezi tím neexistuje. Jak to myslíte? A tohle já říkám, no ale my se z toho dostaneme, ale už teď lituju toho rolníka od Ryazaně, ten teda dopadne strašně. Takže ne a tohle a pomno, počkáme si. A vy jste ani nepochopili mentalitu českou.
a Československu. Jakou? A říkám, já vám poradím jeden detail. Pošlete kandidáta politického byra, to stačí, do Lichačovy automobilky, to je nejbližší velká fabrika, a může tam půl roku povídat o půl hodiny o pneumatikách, karoseriích, motorech a převodovkách, a po půl hodině, až se tam sejdou všechny ty televizní štáby, tak mu napište takový jeden odstavec a to bude stačit. Jaký? Tak si ho napište, jestli chcete ho na diktu. No, vážení soudruzi, soudružky z Prahy, té zlaté Prahy, osvobozené společně prolitou krví sovětské armády a svobodová legendárního sboru, přicházejí v posledních dnech znepokojivé zprávy. Víme, že máme v Československu a v Praze a mnoho věrných přátel. Přátelé, jménem sovětského vedení vám chci vzkázat, že vám nikdo nebude ubližovat, zařídíme to. Tečka. On na mě koukal jak pitomec. A co jako? Já říkám, víte, co se stane, až ten váš kandidát politběra tohle řekne v Lichačově automobilce a donese se to i do Prahy přes nějaký média. No co by se mělo stát? Pavno, to je jednoduchý, z těch sídlišť ty ženský vyrazej na ten Václavák nebo na tu letenskou pláň, stáhnou ty zpratky domů, protože jako najednou jim dojde, že teda to není vůle obou mocnosti jenom jedné, takže to jako už do toho nebudou strkat nos. No a tam na tom Václaváku nebo tam zůstane nějakých 200-300 lidí a tam někdo řekne, rozejděte se, a se rozejdou. Tím to skončí. Takhle tupě v té Moskvě na to tehdy reagovali. Takovýhle pitonci tam byli u moci. A následky neseme dodnes. Čiže keď sa hneď, Vlčko, už te nechám, čiže keď sa Vlk pýta, hľada odpoveď, ako je možné, že sa to rozsypalo, tak vy prichádzate s teóriou. A to je, teraz to je toto, vás už začína zaujímať, keď hovoríte, že predstavte si vec, že to mohli sami sovietský zväz, že mohol povedať, že chce to takto urobiť. Že to bol ich plán, že však máme tuto problémy s Poľskom, ja neviem, s Nemeckom, tam napadá, hej. Že, a vy vravíte, že predstavte si, že mohlo by to tak, že oni si sami povedali, že to teda dáme dole a že sa dohodneme s tou Amerikou, budeme si tam, ako ste to popisovali. A ešte to dokumentujete tým, že keď ste potom išli do Moskvy, tak vy ste ich presvedčali, nech to nerobia a už ste videli na nich, že oni vezme už boli akoby rozhodnutí. Čiže Vlčko, čo vravíš na takúto teóriu? No tak já s tím samým závěrem, že v Rusku nebo v Sovětském svazu tehdejší vedení kalkulovalo s tím, že když oni ukážou dobrou vůli, takže Spojené státy ji ukážou taky a že ty dvě velmoci ve vzájemné symbioze nějak budou řídit svět. Tak s tímto závěrem já v podstatě souhlasím, protože jinak to vysvětlit nejde. Ale nevěřím a nejsem přesvědčen o tom, že by mohlo v systému sovětské nomenklatury existovat poměrně významná skupina lidí, kteří by provozovali vnitřní diverzi a tu stranu a stát rozkládali zevnitř. A že by dejme tomu, pád východního bloku byl způsobený činností téhle skupiny. Zkrátka ta policejní struktura v Sovětském svazu si myslím, že by tohle byla odhalila a že by asi došlo naprosto zásadním opatřením. Já prostě, pro mě to je sci-fi a já tomu nevěřím, Josefe, a je to úplně jedno, co mi řekneš. Můžeš se tě zeptat na jeden detail? Promiň, až domluvíš. A je tam záležitost, no, teď jsem spolknul, co jsem chtěl. Omlouvám se. Jo, už vím. Bavme se o tom, že Sovětský svaz a východní blok skutečně ekonomicky silně zaostával za Západem. Nechme teďko cyklický krize a takovýhle věci. Zkrátka, podívejme se na to, v čem byl Sovětský svaz kdysi velmi silný a v čem potom razantně upadal. To byla třeba kosmonautika. Sovětský svaz měl první Sputnik, Sovětský svaz měl prvního člověka ve vesmíru, první ženu ve vesmíru, první přístroj na měsíci, to všechno byly sovětské prvenství. Ale Američané to potom velice rychle srovnali a překročili vys teda první pobyt člověka na měsíci. A všechno demonstruje, aspoň pro mě, v této oblasti
raketoplán. Američani dali do provozu raketoplán a začali s ním lítat pravidelně do vesmíru. Sovětský svaz dal, když se chtěl vyrovnat, postavil svůj raketoplán, pokud vím, byla jedna zkušební cesta, ani ne do vesmíru. Potom ten projekt byl zastavený. Čili já na tomhle příkladě chci ukázat, že Sovětský svaz, který měl náskok, ten náskok postupně přišel a začal zaostávat ve své parádní disciplíně. A to byla záležitost celý spotřebního zboží. To byla záležitost automobilového průmyslu. A zejména, a do dneška to trvá, obrovská disproporce v kybernetice a v elektronických součástkách. Já se pamatuju na vystoupení akademika Lysenka, který prohlásil, že kybernetika je buržoázní pavěda. A akademik Lysenko byl šéfem Sovětské akademie věd a tím zazdil kybernetiku jako... Vlku nebyl, což mimo nezlob se, Lysenko nebyl šéfem akademie věd nikdy. A Lysenko se motal v obilí a v těchto věcech. Jo, ano, to seš trošku mimo teďko, ne, dobře. Lysenko... A nebyl, no. Lysenko se zabýval tím, jak měnit odrůdy pšenice nebo čeho, vůbec šéfem akademie vědy nebyl. A to je jedno, pokračuj, promiň. Byl ředitelem ústavu genetiky v rámci Akademie věd Sovětského svazu a díky získanému politickému vlivu jeho doktrína zcela opanovala sovětskou vědu. Cituju z Wikipedie. Takže Lysenko možná nomenklaturně nebyl, ten byl předsedou Akademie věd, nicméně byl to ten, který udával tón sovětský vědy. A... Ale neudával, to jsou nesmysly. Promiň, Kvilku. Ne, stačil jeho výrok o kybernetice. A kybernetika šla v celém východním bloku i Sovětském svazu do kytek. A následky za to nese Rusko do dneška. My jsme pod embargenko komu, ale následky za to prostě to limitovalo kromě jiného socialismus. Čili tady došlo k jasnému ekonomickému zaostávání východního bloku. A bohužel ten systém byl rigidní. Samozřejmě na čínském příkladu je vidět, že se s tím dalo něco dělat. Jenomže to, co bylo dovoleno Číně, to by nikdy nebylo dovoleno Spojenými státy ohledně Sovětského svazu. A souhlasím s tím, že ta sovětská představa, zejména toho Gorbačovho křídla, taková byla, když my budeme hrát se Spojenými státy fair a odstraníme veškerou tu nevraživost a podezřívání z naší strany, tak oni přece udělají to též. To se nenaplnilo. A já si něco nechávám pro pořad, který snad bude za týden, o kterém ještě nesmíme s Boriskem mluvit, který snad bude za týden. A mohl bych citovat klasika v tomto směru, kdy Spojené státy měly jedinečnou příležitost v době, dejme tomu, perestrojky, nebo teda leta 95 a podobně, pomoci Ruské federaci, už ne Sovětskému svazu, Ruské federaci, pomoci jí dostat ekonomicky na nohy, tak aby si neprošla tím slzavým údolím roku 97 a v podstatě státního bankrotu. A Spojené státy to vědomě neudělali, protože. Jo, a teďko by bylo nějaký protože, ale to sem do toho nepatří. Čili já souhlasím s tou teorií, že ten zámysl od Gorbačova tam byl. Ale na druhou stranu je potřeba říct, že ekonomická výkonnost východního bloku je dál tím menší a tristní. To je všechno, co v této chvíli říci chci. Dobrý, já navážu, když dovolíš. Já vůbec nebudu popírat, že ten systém vyžadoval modernizaci v řadě směrů docela zásadní. Ano, v tom se shodneme. V tom se shodneme. Nedávno zemřel třeba Hans Modrov, poslední premiér Německé demokratické republiky, a s ním já jsem ještě do jeho, už mu bylo 90 a víc, byl velmi čilý. My se vídali tak jednou za dva roky a diskutovali jsme o tom, co by se stalo, kdyby nás ten Gorbačov takhle nevydal na pospas s tou partou grázlu kolem sebe
A kdybychom dostali příležitost té generační obměně, která se prostě zrála v tehdejších socialistických zemích, a on by se zřejmě stal nástupcem Erika Honeckera, byl jeden z vážných kandidátů, tak co bychom jako dělali? A shodovali jsme se, že by to byl ekonomicky za to do jisté míry čínský model, samozřejmě poevropštěný. A já mu říkám, Hanzi, čínský, rozumíme si dobře tak, že nenechali bychom rozkrást kolektivní investice, práce, úspor a vložené spotřeby, to, co už lidem všem patřilo, a uvolnili bychom prostor pro podnikovou iniciativu větší. Každý na svůj účet si chce dělat lepší busty, než státní podnikatě dělá. Ano, takhle přesně to jsme se dohodli. Ale k těm ekonomickým vlku, promiň, víš, kdy se česká ekonomika doškrábala, doškobrtala aspoň na úroveň roku 89? Víš to? HDP? 94 mám za to. Čerta starýho 2005. Ne, 4, ne. No tak se vsaď, o co chceš. O co chceš se vsaď? Trvalo jí to, no tak. 15 let se škobrtali zpátky na HDP, který tady bylo velkou. 15 let. Pro boha, největší propad v dějinách vůbec prostě moderních. A ty říkáš, že já neříkám, že ekonomika socialistického Československa byla bez chyb. Měla svoje vady, jistě. A měla svoje vady i z řady objektivních důvodů. Příklad, byli jsme v podstatě téměř výlučně jediná země z celého toho východního bloku, kde byla po několik generací průmyslová kultura, průmyslová tradice. A padlo na nás výroba 70% všech položek světové strojírenské nomenklatury. No tak, když tohle děláš takový šíři, to nedokážeš inovovat všecko, to nejde, na to nemáš peníze, lidi a tak dále. Jo? Bylo to dáno tím, že my jsme měli za spojence Bulhary, Rumuny a tak dále, no a tam prostě ta tradice nebyla. A já neříkám, že se při tom nedělali chyb, dělali se tisíce chyb, ano. Ale není to tak, že by socialistická ekonomika byla nepoměrně úspěšnější než ten svinčík teďko tady, ale nepoměrně o celé řády. A byla nepoměrně úspěšnější než první republika. Nepoměrně. To ti doložím na číslech na doraz. Promiň, že to říkám v afektu, ale já prostě nemám rád tuhle tu verzi o tom, jak to všecko se rozpadalo a špatně přišel zázračný Havel a spasil to s Klausem. To není pravda. To není pravda prostě. Vůbec to není pravda. Nepřišel zázračný Havel. No. Ale já velice dobře vím, když jsme začali jezdit na západ. No. Hledali jsme tam kšefty, protože východ padnul a tady došlo taky k umrtvení. A když to ruplo v 89., tak průměrný stáří strojního parku v České republice bylo 18 let. No, 18 let. Na Slovensku to bylo lepší, tam to bylo tuším 12. Čísla už bych za ně do ohně pravou ruku nestrčil. Ale ty čísla přibližně takhle byly. No a my jsme měli, já jsem dělal výzkumáku a my jsme tam měli jako vývojovou základnu, kde ty nápady vědců výzkumníků se realizovaly do výrobních linek. A když skončil ten centrální plánovaný výzkum, tak jsme samozřejmě vyrazili do blízkého Německa a tam jsme nabízeli poměrně slušnou technickou kvalitu a dokonce i strojní výrobu. A provedli jsme nějaký kalkulace, říkali jsme tohle, když jim nabídneme, máme poměrně moderní obráběcí centrum, tak to by v tom byl čert, aby jsme nezískali zakázky. A za poměrně dobrý cen. Ukázalo se, že něco jsme si spočítali a výsledek byl jiný a ty Němci řekli ne. My to od vás chceme, protože my to dokážeme vyrobit laciněž. A já jsem tenkrát říkal, no to přece není možný, teď jako my ten stroj máme za daleko nižší cenu, pořízenou, odpisy jsou menší, energie jsou lacinější, lidi jsou lacinější. A ten Němec, který jsem jednal, tak se mi ptal, kolika vřetenový to vaše obráběcí centrum je. A jsem říkal, kde jsem řeknu, je to obráběcí centrum, jedno vřetenový a jako myslel jsem si, čím ho neohromil, říkal, no, tak to je přesně ono, protože naše centrum je 3 vřetenový. Jo, a tím se to okamžitě vysvětlilo. Čili ten rozdíl v technologiích
v přístupu k technologiím a v organizaci práce byl obrovský. Podívej se na to, jak vypadá dneska zemědělství. To je na farmě nebo bývalý MZD, tak vlastně dělá pár lidí. Zbytek dělají stroje a prostě ono to takhle u nich bylo v celém průmyslu. Ta výroba byla prostě řízená daleko efektivnější než u nás. My jsme měli plnou zaměstnanost, ale ta plná zaměstnanost, ta byla daná jenom tím, že jsme měli daleko nižší produkční efektivitu. Čili vedle toho jsme měli obrovský investiční dluh ve vnitřních investicích. Míním železnice, míním spoje, míním silnější. Já rozesmí, vlku ty, povídej, já teda potom si musím říct slovo, nic to, všech je to přesně v obráceně. Ne. To ti garantuju, přesně v obráceně. Kanalizace, tam byl investiční dluh tenkrát. Dneska je mnohonásobně větší, mnohonásobně. Bilion korun v tehdejší. Dneska je mnohonásobně větší, vlku mnohonásobně. Ne. Ježíš Maria. Postavili železniční koridory, od té doby se postavili nějaký kilometry dálnic. Od té doby se obnovila. Mnohem méně dálnic na rok než tehdy. Vlku, téměř všechny tyto jsou přesně obráceně. Dálnice se staví podstatně menším tempem než ze socialismu. To nevíš? Ale začali se stavět pozdě. Dálnici, Praha-Bratislava, to ostatní nestálo za řeč. Teď dneska je těch dálnic daleko víc. Že stavíme dlouho. Ne, za rok mnohem méně než za socialismu, vlku. Mnohem méně. Najdi si statistiky. No to víš, jo. Nedoinvestovanost, ten vnitřní kap, tenkrát činil 1 bilion tehdejších korun. Plynofikace byla nedostatečná. Ty chceš říct, že plynofikace jde lépe za kapitalismu než za Brežněva? To myslíš vážně? Ty nevíš, že jsme byli první, říš, Maria, blku, v čem to žiješ, pro boha? Plynofikace po převratu. No. Tenkrát byl plyn samozřejmě v krajských městech a v dalších. Ale předtím nebyl nikde, no. Ne. No jo. Dneska je plyn v každé vesnici. Já se musím smát. No počkejte. Ty žiješ ve virtuální realitě. Dobrý, pokračuj. Já to pamatuju, protože jsem to financoval. Já taky. Povídej. Očividně se tu nezhodnete v tomto, Vlčko. Počuje. Já se omlouvám, už se nebudu. Dobré, však. Moje chyba. Já do toho trošku zasiahnem v tom zmysle, že podle mě nemá zmysel se tu teraz ďalších 10 minut doťahovať, kdo má pravdu. Obaja to vidíte úplně jinak. Vlčko, kam týmto mieríš? Že sa to muselo rozpadnúť preto, lebo to zaostávalo v týchto sektoroch, ktoré teraz ho menuješ? Proste začali sme evidentne hospodársky zaostávať, jo. A ten Gorbačov, ja nevěřím na spiknutí. Ty víš dobře, že ja teorie spiknutí nemám rád. Vysloveně nemám rád. A ten Gorbačov, možná, že byl hloupej, na mě teda tak nepůsobil, neměl jsem osobní... Já jsem s ním mluvil, já ho znám zblízka. Ale povídej. Gorbačov se podle mě snažil s tím sovětským hospodářstvím doopravdy něco udělat a ten stát změnit. Otázka je, že se mu to nepovedlo. No to hodně teda. Můžu, Blku, já ti řeknu pár poznámek na to, co říkáš. Tak předně, Sovětský svaz nebyl švýcarským, to nikdo netvrdí. Zažil si kruté zkoušky, vola velká vlastenecká válka, to bylo něco příšerného. Já bych si byl někdy na sovětském venkově, že by ti vyprávěl, jak to tam probíhalo a tak dále. Až slzy se chlapovi drhali do očí prostě. 35 milionů lidí prošlo uniformou sovětské armády za velké vlastenecké války. 35 milionů lidí. Odcházeli bez nohou, bez rukou mnozí a jiní zahynuli. Prostě celé ročníky z velké části nebyly a tak dále. Pochopitelně, že to mělo následky na infrastruktuře, na stavu měst a vesnic a prostě žili v zemljankách po válce, doháněli to mnohde a tak dále. Ale hlad v Sovětském svazu nebyl,
A vždycky, když tam přijel, tak tě pozvali někde na obytel, nestačil si se divit a netušili, že přijedeš. Za Gorbačova ti mohu říci, že sirky přestaly bejt a cigarety. Já jsem byl kuřák tehdy. Nic nebylo. Bordel neuvěřitelný. Ale naprosto neuvěřitelný bordel, nevídaný po desítky let. To ti garantuju, já jsem jezdil často. Takže to není tak, že jenom uvěřil, neuvěřil. Totální rozval všeho, to za prvé. Za druhý ty říkáš, že zemědělství, dneska, no tak jistě zemědělství, my jsme byli v zemědělství velmi úspěšní. Byli jsme potravinově soběstační s výjimkou těch banánů, o kterých nějaký moula kecá do teďka. A technické vybavení práce v zemědělství, velkou za socializmu, víš, kolikrát se zvýšilo na hlavu, na toho zemědělce, to neuvádneš. 38krát. 38krát. Co to je? 38krát. Srovnej si technické vybavení práce za kapitalismu zemědělství. Kravička, koníček, tohle jo, traktor měl málo kdo a tak dále. Já jsem toho nebyl až tak, ale socialismus tam prostě zaznamenal obrovskou změnu. Pochopitelně, že ten vývoj jde dál, to nikdo nepopírá, taky uteklo spousta roků. Ta technika je sice výkonnější, to je pravda, lidí v zemědělství pracuje méně, ale celkový ekonomický jaksi dopad toho všeho je neporovnatelně horší, než byl za socialismu. Doufám, že nechceš tvrdit, že to, že k nám vozí, že my vyvážíme prvou výrobu do Německa, oni to přepracují a pak to tady dostanou ty řetězce a zisk na tom dělá někdo úplně jiný a mezi prvou výrobou a konečnou malou obchodní cenou je prostě příšerná marže cizí a my na tom ztrácíme. To není žádný rozvrat za socialismu, to je rozvrat za kapitalismu. Ty říkáš, že jsme zaostávali technicky. Já jsem tady říkal, já netvrdím, že v řadě oborů jsme nemohli tak dopředu. Ale my jsme patřili, Vlku, mezi suverénní hráče světové průmyslové extraligy. Dnes už ne. Pod vlastní značkou. Dnes jsme gastarbeitry v některých podnicích, které patří do světové extraligy. Tehdy jsme to dělali sami. Investiční celky. To je nejvýhodnější vůbec ze všeho. A dělali jsme je kompletně na klíč. Z vlastních komponent, občas se do toho něco dokupovalo ze zahraničí. Víš, co všechno mám na mysli? Rafinérie, pivovary, cukrovary, textilky, strojírny, cementárny, mám pokračovat? To dosáhl socialismus, Vlku. Socialismus to dosáhl. To dosáhl, ale za jakou cenu? Jo? Za jakou cenu? No měli jsme z toho výnos všichni. Ne, 13krát se zvýšila průmyslová výroba, 13krát, 7krát národní důchod za socialismu a majetek lidí prostě 4krát. Majetek. 4krát. Dobre, necháme teraz Vlka zareagovať. No, ale jsou pravdy. A já mám před sebou docela zajímavý graf, bohužel ho nemůžu. No, povídej. Který ukazuje trajektorii, jak rostlo za socialismu HDP Československa. No schválně. Jsou tady to HDP z 3000 a něco dolarů v roce 48 dorostlo na 8788 dolarů v roce 89. To je sice pěkný. Jenomže takový Rakousko nás předstihlo už v roce 49. Jo. Ale ne, to jsou prostě čísla. Ne, tak to opravdu jako Rakousko v roce 49 bylo před námi, jo. Ježišmarja. Ano, předstihlo nás na HDP v roce 49, Itálie v roce 50, Uruguay. Uruguay dokonce. Izrael nás předstihl v roce 63, Japonsko nás předstihlo v roce 64, Saudská Arábie nás předstihla v roce 66, Španělsko a Portugalsko nás předstihlo v roce 72, Řecko v roce 70. Řecko dokonce, pro boha. A ty tomu věříš? Ano, já tomu... Pro mě, já se musím smát, se neudržím. Četl jsi někdy práce prognostického ústavu, když tam pracoval Klaus Dlouhý a podobně? Tak si je přečti, když porovnávali naši ekonomiku ze západní. A zjistíš, že tam mají naprosto odlišné údaje. Tyhle ty propagandistické pindy prostě, to jako to nezlob se, to je groteskní. Že Řecko bylo před náma je groteskní.
groteskní. Tak, ono je to ze zdroje World Economy, jo. Takže... Jo, tak dobrý, tak jo. No, je to groteskní. Tak to. Teraz do toho já zasiahnem. Ja vám teraz do toho musím zasiahnuť, lebo podľa mňa sme sa teraz odklonili od toho, čo sme chceli. Ne, v tomhle sa proste neschodneme. Ale dobre, veď však to je poriadku, však to sa nezhodnete, ale podľa mňa sme sa odklonili od toho, kde sme hľadali alebo pátrali po otázkach toho, prečo sa to rozpadlo, tak sme sa teraz zasekli na tom, že sa hádate s vlkom na tom, že či to bolo tak, alebo onak. Podľa mňa toto teraz v tejto chvíli nemá zmysel. Urobíme to teraz tak, že nech horúce hlavy vychladnú, tak či onak už dlho rozprávame, dáme si hudobnú prestávku. Vy samozrejme, pán Skala, neskladajte, ostaňte na linke ďalej. Budeme mi po hudobnej prestávke pokračovať a ja teda dúfam a verím, že sa opäť potom vrátime k tej pôvodnej téme, ktorá teda bola avizovaná, ale rátajte už aj s tým, že budem už musieť zapojiť aj poslucháčov, lebo píšu tu. Správne. Majú kopec otázok na vás, takže po pesničke si dáme aj posluchačské otázky. Páni ministři, prokurátoři, slovutní soudci, páni strážmistři, kriminologové, advokáti, vyšetřovatelé, psychiatři, páni docenti, daktyloskopie, psychologie, patologie, nemocí zhoubných, nemocí zjevných, nemocí latentní, vynálezcové zámku patentních, veřejná bezpečnosti, zkrátka spravedlnosti. Tady je pumpař, vexlák, řezník, a ten, co předražuje rajčata, je zelinář. Z melouchu vrátil se nám zedník a z lochu svoje tejma autákama šmelinář. Ten dře lidi z kůže, ten mele flákoty, ten krade jak může i za dveřma boty. Ten dělá to a ten zas tohle a všichni dohromady vydělají moc. La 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 la. Já beru bony a já zas marky. Občas mi ve obálce někdo strčí smetanu. Beru i exkluzivní dárky, i když se bojím, kolik jednou za to dostanu. Zatím však věřím, že nepůjdu za mříže, než se to provalí, zdrhnu do vaříže. Vybrat si svoje tajný vklady a s nima odletím rovnou do Kanady. La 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 la. Tady je světský kuplíř Pingl a ten, co natahuje lidi, no to je taxikář, kde koho živí kšeft a švindl a skoro všichni mají kolem huby svatozář. My dělat nebudem, nemáme náladu, žijeme z tuzérů, ručičky dozadu. Ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady neumíme nic. La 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 la. Vždycky si pomůžem z nějaký černoty. Když dveřma nemůžem, lezeme přes ploty. Nacpanou šrajtofli nemáme za práci. Zatím nás neklofli, tak se to vyplácí. Držíme zobáky, jak račte vě děti. Rodinný baráky stavíme pro děti. Až všechno rozkradem, nebudem pracovat. Všechno si budeme navzájem půjčovat. Ten půjčí to a ten zas tohle a všichni budem všechno mít dohromady. No, tak to svojho času prespievaná bola pesnička, ktorú ste iste mnohí poznali skôr v tej verzii, ktorá nám znela v Golemovi, známom to filme. No, dnes tu máme špeciálne hostia, pána Jozefa Skálu, lebo sa na pozadí 17. novembra bavíme samozrejme o 17. novembri, ale tak trošku inak, ako je to bežné dnes teda v rôznych médiách. Pôvodne sme teda chceli hľadať odpovede na to,
prečo sa to celé tak zosypalo a prečo tak rýchlo. Samozrejme, hovoril som o tom, že môžete písať maily studio@slobodnyvysielac.sk alebo cez našu stránku zelené tlačidlo otázka do štúdia, tak ja hneď aj využijem tú možnosť a prečítam túto jeden mail od Michala a potom samozrejme nechám ďalej Vočka, aby sa zapojil do debaty tiež. Takže otázka od Michala na pána Skálu. Dobrý večer, ctený pane Skálo, mohol by ste o veľké listopadové komédie říct něco interního, co ešte nikdy, nikde na veřejnosti nezaznelo? Druhá vec, myslím, že kniha, ktorou se vám už kdysi doporučoval, aby ste ve svých kruzích inicioval k sepsání, to je suché exaktní srovnání dvou skoro stejne dlouhotrvajících režimů na datech, by byla bestseller. Takže také to druhé odporúčanie od Michala, že by ste teda mali na tom popracovať na tej knihe. No ale teda to gro tej otázky, toho mailu je v tom, že či by ste teda mohli povedať niečo interného, čo ste ešte teda nikdy, nikde nezverejnili. Tak možná, že úplne to není ako poprvé, ale pro posluchače vašeho rádia to asi poprvé bude. V Praze v listopadu 89 byl sovětským velvyslancem Viktor Pavlovič Lomakin. Byl to velmi férový chlapík, my jsme spolu měli takový pracovní vztah pěkný. A moje odpoledne 17. listopadu v roce 89 bylo rozťato na dvě poloviny, velmi zajímavě. Já jsem ve 14 hodin obdržel v Karolínu na té slavnostním zasedání 17. listopadu medaili OSN za zásluhy. Přivezl mi ředitel odboru nevládních organizací OSN až z New Yorku s manželkou. Pak jsem poděkoval a tohle, pak František Pitra měl projev jako předseda tehdejší české vlády, já jsem měl projev a tak dále. Šli jsme dozadu, rektor nás pozval do těch reprezentačních místností a sovětský vyslanec ke mně přistoupil a velice rychle mi jako poblahopřál, což mě šokovalo, že on byl jinak takový ten diplomat, co by tak 20 minut nařadil, to je dlouhé povídání. A povídá mi, že hlavně teď jako pozor je třeba všechno klidně, spokojno, pořád říkal. Jsem na něj koukal, říkám, Viktor Pavloviči, vy chcete říct něco víc asi. On říká, no spokojno a tohle. A můžete být konkrétnější. A on nakonec jako ujal slova a říká, jestli jsem se díval den předtím na sovětskou televizi, tehdy tady byl signál sovětské televize v Praze, a jsem říkal, ne, že tu mám mezinárodní akce a nestihl jsem to. A co tam bylo tak zajímavého? No, že Gorbačov přišel na nějaké setkání ke dní mezinárodnímu studentstva a tam prý takhle zabrala kamera, jak stojí s nějakou holkou mladou a koukávala, měla odznáček na klopě, on říká, co to je za odznáček, to je odznáček nové organizace a to je jako to, jaký program. A ona ta holka povídá antikomunismus. A pana, co bylo dál? No a Lomakin povídá, no už nic. Tak já jsem pochopil, až to byl dobrý diplomat, co mi tím chce říct, když tedy spokojno. A pochopil jsem, že mi dává najevo, že ambasáda je pod vlivem sil, které prostě to mají v ruce. A konec konců je notoricky známo, že na té národní třídě stál generál jménem Teslenko a dozoroval to. A k těm předchozím otázkám to není až tak nové, ale pro jistotu, možná to někdo nezná, na ten Zivčák, co předstíral, že je mrtvým studentem Martinem Šmídem, tak víte, kam měl letenku jako připravenou? Ne, nevím. No, do Moskvy. Takže i malé dítě pochopí, jako kam vítr vál a odkud vítr vál a tak dále. Já jsem to možná pro zasmání, když se roznesla ta zpráva, že mrtvý student Šmíd, tak my se neměli mezinárodní akci asi 400 lidí od Guerilleros až po Tečerovce mladé a teď někteří přiběhli, že chtějí minutu ticha za mrtvého studenta Šmída, tak já jsem říkal, že to je teda hloupá situace. Běžel jsem k telefonu a pokoušel jsem se zjistit, jak to je, jestli opravdu je nějaký student Šmíd mrtvý a nikdo mi nebyl z toho nic povědět. No a když jsem obvolal i členy politběra tehdejšího a nikdo nic nevěděl, tak jsem šel zpátky do sálu a říkal jsem si, musím to nějak zvládnout důstojně.
Tak sál se zvednul, já jsem řekl, přátelé, byl jsem zjišťovat, že si opravdu je nějaký student Schmidt mrtev. Nemohu to vyvrátit, nemohu to potvrdit. Osobně jsem přesvědčen, že nic takového se nestalo, protože my nejsme v Latinské Americe, aby tady policie zabíjela někde na ulici studenty. Ale dobře, přejete si minutu ticha. Tak já ji vyhlásím teďko a za sebe osobně chci říci, že to je pro mě minuta ticha čistě preventivní. Tak nechal jsem je stát asi 2 minuty, no a za nějakých 3-4 nebo kolik hodin se ukázalo, že žádný student mrtvý Schmidt není. Za mnou přiběhli ty kolegové od křesťanských demokratů a od jich. Říkali, ty jsi to na rebáku věděl, jsi s naváral. Říkám, čerta starýho, já jsem nevěděl nic. Ale potřeboval jsem se zachovat důstojně, což se mi, myslím, podařilo. Tak možná taková lépe. No, Vlčko, na Skype tiež však. Neušiel si nám nikdy. Dobre, tu si. No, vrátim tú debatu opäť k tomu rozpadu a k tomu, že prečo sa to celé zosypalo. Už zaznelo teda, Vlčko, od teba, že, a to je všeobecne známe, však tento názor tu je konzistentný v tom, že nejaké spiklenecké teórie, niečo podobné. Ja som si vystrihol, a to je asi práve to, tá konferencia, ktorú ste spomínali aj vy, pán Skála, kde bol Alojzo Lorenc. Ja som si vystrihol takú jednu krátku časť, kde hovorí Alojz Lorenc, že keď akoby, že hľadáte dôvody toho, prečo sa to zosypalo celé, tak musíte zakalkulovať ešte aj ďalší, akoby ďalšiu premennú v tejto rovnici, a to sú rôzne zahraničné aktivity, tak pustíme si Lorenca, generála Alojza Lorenca z tej konferencie. Inak o zahraničných aktivitách na vplývanie do Československa netreba pochybovať. Psychologická diverzia, informačná vojna nevznikli v 21. storočí. To sa ťahá históriou od 19. storočia, ešte od Napoleona, ktorý hovoril, že dobré noviny dajú viacej ako divízia. Mal pravdu asi. Historik Hilem Prečan pred pár rokmi mal rozhovor v časopise Respekt. Významne ocenil financovanie Československého dokumentačného strediska z prostriedkov CIA a významne ocenil a poďakoval západným diplomatom za pomoc, ktorú poskytovali vznikajúcej opozícii. Takže nejde o propagandu, to sú holé fakty, ktoré teda je dnes hodné hovoriť. Vlčko, pripátraný po odpovedi na to, že prečo sa to zosypalo, prečo tak rýchlo, do akej miery vieš súhlasiť aj s tým názorom, že to do veľkej miery mohlo byť spôsobené práve tým, o čom teraz hovorí Alojz Lorenc. Takhle, určite to bylo to jeden z faktorů, jo. Ale nebyl to ten základní faktor. Ta disidentská scéna, to už říkal doktor Skála, tak ta tady byla poměrně slabá. Dělali, co mohli, ale byla poměrně slabá a na lidi nepůsobila. Na lidi nepůsobila. Charta 77 se nedočkala nějakého masové odezvy. Jednak proto, že lidi byli opatrní, poučili 68. rok a jednak proto, že komunisti nasadili všechny páky na to, aby ji marginalizovali. Větší ohlas mělo několik věd v roce 88-89, tak tam to mělo už větší ohlas, protože tenkrát už byla nespokojenost a ten systém už neseděl tak pevně v kramflecích. Samozřejmě, když podněcuješ ty opoziční síly, dodáváš jim peníze, poskytuješ jim podporu, přijel Mitterrand do Prahy a pozval si, nebo vymohl si, že bude teda mít speciální snídani s opozičními lídry. Něco neslýchaného dřív. Takovýhle věci, ty fungovaly ve prospěch opozice, ale pořád to bylo málo. Rozhodl okamžik, kdy lidi, kteří byli indiferentní, kteří nežili politikou. Nenalhávejme, lidi nežijou politikou dneska. Vez to, jak vypadá situace v České republice, že na sobě necháváme dříví štípat. Naprosto nemožnou vládou. Jo. Necháváme na sebe dříví štípat. Proč? Protože lidi zkrátka politikou nežijou, věnují daleko větší pozornost výběru nového mobilu,
než je výběru toho, pro koho budou hlasovat v příštích volbách. No a tyhle lidi se povedlo zmobilizovat a dostat na ty Václaváky. A s tím CIA nemohla nic dělat. Daleko větší roli než podpora disidentů podle mě sehrával Hlas Ameriky, Svobodná Evropa, BBC. Tyhle vysílače, který vysílali do republiky, já jsem 9 hodin večer seděl u Hlasu Ameriky a odpoledne tuším u česti šli nějaký komentáře nebo něco takového na Svobodce. Takže jsem, tohle byly moje časy, kdy jsem to prostě sjížděl. A vedle toho německý zprávy, protože v Plzni jsme vždycky mohli vidět německou televizi, oba dva veřejnoprávní programy tenkrát. A ty vykonali daleko větší díl práce. A proč vykonali daleko větší díl práce? Protože jsme tady měli tisk, co napsal Rudý Právo. To bylo závazné a ty ostatní už to jenom popouškovali, všechny ty Mladé fronty a Lidové demokracie, Svobodný slova. Už to jenom potom papouškovali. A v mnoha případech, byl to stejný obraz jako dneska, zkrátka komunisti dávali jenom nějaké informace, pouštěli nějaké informace. Ty informace v řadě případů byly samozřejmě přibarveny. Naproti tomu přišla informace z Hlasu Ameriky, která byla v mnohých případech nová, protože tady nebyla publikována, nebo byla jiná, než byla publikována tady. A my jsme to mohli vidět a pokud mi doktor Skála řekne, že to byla propaganda, samozřejmě to byla propaganda, ale já jsem k tomu měl ještě dva německý televizní kanály, který nevysílali pro Českou republiku, který vysílali pro Němce tehdy, pro západní Němce. A tam ta prvoplánová agitace demagogie, účelová demagogie prostě nebyla. Měli jsme možnost srovnání a tohle šlo mezi lidma. A tady to byl přesně ten moment, kdy lidi přestali tomu systému věřit a přestali věřit představitelům toho systému. Takhle jednoduchý to bylo. Čiže ty by si za tím neviděl tyto síly predovšetkým CIA, ale skoro... Ale viděl. Akože nie, že nie, ale že nemali taký vplyv zásadný na to, že jednoducho... Takový vliv. No, pán Skála, čo vravíte vy na toto, čo zazněla od pana? Já nebudu přeceňovat vliv CIA ani náhodou. Kdyby neměli svoje lidi v Moskvě, tak to nikdy nedosáhli. Já vám řeknu epizodu, kterou jste možná slyšeli a která někde už četli a která je podle mého soudu docela ilustrativní. Budete si pamatovat na Jiřího Svobodu, který byl chvíli i předsedou komunistické strany po listopadu 89 a je to významný režisér, úspěšný, prostě inteligentní člověk, kterým nemáme úplně stejný názor na některé věci a to nevadí. On před časem se vzpomínal na to, jak v roce 87 navštívil Moskvu a tam byl ve styku s Karenem Šachnazarovem, což byl režisér a je dodnes, on je dneska šéfem Mosfilmu, je to velmi úspěšný muž, natočil některé zajímavé filmy. No a když tam ten Jiří Svoboda byl, tak věděl, že otec tohoto Karena Šachnazarova, Georgij Chosrojevič Šachnazarov, faktický šéf oddělení tehdy pro styky se socialistickými zeměmi, že prostě vykonává tuto funkci a Jiří Svoboda požádal Karena Šachnazarova, aby mu umožnil setkání s Georgijem Šachnazarovem. Já jsem ho znal, toho starého Šachnazarova, zblízka z pracovního styku. No a sešli se a Jiří Svoboda mu jako tak nějak velmi opatrně nastolil otázku, zda by nebylo dobré učinit Václava Havla třeba náměstkem ministra kultury. A Georgij Šachnazarov se usmál a podle svědectví Jiřího Svoboda řekl, no ne, to my s Václavem Havlem máme mnohem ambicioznější plány. V roce 87. Já myslím, že když toto říká Jiří Svoboda, určitě si to nevymyslel. A odehrál se to v roce 87. Tak všichni dokážeme domyslet do důsledku prostě, co to jako znamenalo, co to jako vzkázal. Takhle to bylo. Prostě bez podpory z východu těchto lidí, jako byl Šachnazarov starý, tak prostě by to tady v životě neproběhlo. Ani náhodou. A pokud je já souhlasím s tím, že tehdejší západoněmecká televize rakouská nebo rozhlas
No, měli propracovanější metody zpravodajství a publicistiky, to já nebudu popírat, nesporně. No, to neznamená, že tam taky nebyl prostě spousta tendenčního výkladu, to tam také bylo. A bohužel musím konstatovat, že tehdejší československá média byla mnohdy málo přesvědčivá a velmi jaksi formálně, a to lidé cítili, že ty novináři to tak jako povídají, že se to nějak od nich má, ale říkají to velmi jaksi ne. Přesvědčivě a dokonce možná neupřímně. Já si pamatuju na jednu epizodu, možná vás rozesměju. Já jsem byl ve velmi dobrém osobním vztahu s Bohušem Chňoupkem, což byl skvělý ministr zahraničí, náš mimořádně vzdělaný a kvalifikovaný muž. A jednou jsme shodou okolností ve stejný den hovořili na valném shromáždění OSN. On dopoledne a odpoledne. A tak jsem přišel ráno, schválně sedli jsme si, popíjeli jsme kávu tam v nějakým tom vestibulu a žertovali jsme, on byl velmi vtipný chlapík. A najednou nevím, co to do mě vělo, já mu říkám, ty poslechni a ty se takhle rozlídneš po těch našich garniturách. Kolik znáš lidí, kteří dokážou opravdu přesvědčuje lidé vysvětlit, proč je socialismus lepší než kapitalismus pro normálního člověka. Jeho tvář se změnila v setinách vteřiny z úsměvu velkého. Naprosto kamenný výraz. On si uvědomil hrůzu toho, co mu sděluju. Chvíli mlčel a takhle jsem zvedl ruce. Ukázal jsem těch 10 prstů a říkám mu, hele, potřeš na to tyhle dvě ruce, nebo ti stačí jedna? A on smutným hlasem říká, ne, tam mě potěšil, říká, tak dva z nich tady sedějí za tím stolem a no, ale jinak je to průšvih, máš pravdu. A problém byl v tom, že, proč to říká mi tuhle epizodu, když ten převrat se odehrál, tak jedna zahraniční docela reprezentativní agentura tu prováděla výzkum veřejného mínění a shledala, že kapitalismus si u nás tehdy přála 3% populace. 3. Ostatní si mysleli, že to bude něco jako mezi a tak dále. A já k nevoli řady odpůrců názorových říkám, že socialismus jeden z důvodů, ne jediný a možná ne hlavní, ale docela významný důvod toho, proč se to tak sypalo snadno, spočíval v tom, že drtivá většina obyvatelstva se domnívala, že to, čemu Husák říkal životní jistoty a bohužel to málo konkretizoval, je jakýsi dárek moderní civilizace a že jako teď, když se to jako nějak uvolní dobře, tak to všechno zůstane. Lidé budou mít zaručené zaměstnání, odměnu za něj, budou mít levné bydlení, tohle všechno a ještě budou moci jezdit do světa, kam budou chtít a nakupovat ve Vajdenu prostě lepší televizory než u nás. A oni tomu skutečně věřili. Jo, a nenáhodou ten Havel vykládal, že tvrdí o mě, že jsem proti socialismu, není to pravda, přesvědčíte se a tak dále a tak dále. Prostě lidé, my jsme do značné míry prohráli tehdy následkem vlastního úspěchu, následkem toho, že lidé měli ty svoje životní jistoty, nebyly luxusní mnohdy, to já netvrdím. Nicméně, jestli bydlím za 200 nebo 300 měsíčně, a nebo jestli 30 let splácím hypotéku a třesu se strachy, jestli náhodou mě nevyrazí z práce a já přes ztratím schopnost tu hypotéku splácet. A jestli v Praze je na teď naposledy spočítali na byt třeba pracovat v průměru 19 let veškerou výplatu jednoho člověka, tak to jsou drastické rozdíly, které prostě tehdy nikdo neočekával. To jako si přiznejme, že toto věděl málo kdo. A poslední větu, abych nezdržoval. Já osobně vyčítám tehdejšímu vedení krom jiného to, že i když byli v kleštích z té Moskvy, z toho Washingtonu, tak za prvé ne
nežádali od nastupující garnitury podpis předávacího protokolu. Aby se ukázalo, tady hovořil o vnitřním dluhu a podobně, no tak ta bilance byla úplně jiná. My jsme byli v aktivní bilanci prostě vůči, no, v aktivním saldu vůči okolnímu světu, pokud je o pohledávky a závazky, což dneska se rozhodně říci nedá, dneska máme děsivé dluhy. A byly obrovské podnikové zásoby, bankovní a tak dále, prostě z toho se žilo ještě hodně dlouho. A prostě teď jsem si skočil do myšlenky, omlouvám se, ale lidé nevěřili, že se může něco takového stát. Oni si mysleli, že to je blbost, prostě tak se to stalo, no. No, dobre, Vlčko, môžeš samozrejme zareagovať na pána doktora, lebo ja som si tu teraz trošku tak, akože som si tu zobral slovo, ja, ale môžeš... Ja s řadou vecí souhlasím, nicméně vnitřní dluh, to znamená neuskutečněný nutný investice, je úplně něco jiného než bilance zahraničního dluhu republiky. Souhlasím. A to podvazovalo, to zásadně způsobem podvazovalo výkonnost ekonomiky a budoucí výkonnost ekonomiky. Tady prostě byla přezaměstnanost, malá efektivita práce a tak dále. To prostě ten systém se nemohl tímto způsobem dále rozvíjet. To byla limitující podmínka. Jinak o tom, že lidi si mysleli, že zůstane to dobrý z bývalého systému a k tomu, že přibude už jenom to dobrý z toho nového systému, no to je pravda, jo. Takhle naivní lidi byli a dneska na to dojíždíme, proto máme tolik poražených a proto tolik lidí dneska bere ten převrat jako ukradenou šanci a já se jim nedivím. Prostě ano, takhle si to představovali, ale takhle to být nemohlo. Já si můžu navázat, Vlku, my se vidím, že se dokážeme shodnout víc a víc. Já souhlasím s tebou zase v tom, že tu určitý vnitřní dluh byl. Ano, někdy i zbytečný, někdy objektivně vyvolaný. To je specifické téma, které by vyžadovalo delší diskuzi. Ale když se neurazíš, tak dnešní vnitřní dluh je nepoměrně větší. Nepoměrně větší. To se nemyslím. Ale tvrdím jednu věc, že kdyby byli komunisti, ořezali sociální výdaje a výdaje na armádu, výdaje na policii a podobné složky, kdyby byli ořezali tak, jako je to v současnosti, tak by se byly zdroje na obnovu průmyslu a ekonomiky bezpečně našly. A bylo by to fungovalo taky. A bylo jenom do značné míry o alokaci zdrojů a ta alokace zdrojů za bývalý režimu prostě byla špatná. Jak kterých? Já zase, když dovolíš, navážu. Dnešní byrokracie, státní a jiná, je několikanásobně větší, než byla tehdy. A ta byrokracie přitom nemá odpovědnost, kterou měla tehdy. Vezmi si typické ministerstvo. Ty si můžeš pamatovat, v Praze jsme ve věku, už si to pamatujeme, jaké budovy okupovala tehdejší federální a národní ministerstva a jiné centrální úřady. Bylo to mnohem méně než dnes. Těch úředníků bylo mnohem méně než dnes. Stály mnohem méně peněz, neměli takové vybavení jako dneska. A jeden rozdíl teda byl naprosto dramatický. Tehdejší ministerstva odpovídala za konkrétní úkoly státního plánu, což není případ dnešních ministerstev. Ta praskají ve švech úředníky, který netuším, co tam vlastně dělají, a oni v podstatě mají v pravomoc pouze kibicovat k tomu, co činí ti, kdo vytvářejí reálné hodnoty. To tehdy tak nebylo. Tehdy ty ministerstvo zodpoví. Já neříkám, že to nemělo svoje vady na kráse. Mělo. Rád ti přitakávám. Ale těch úředníků bylo víc. Byrokracie byla mnohem menší a měla přeci jenom podstatně měřitelnější a konkrétnější úkoly a kritéria své práce než dnes. To jako, pardon. Vlčko, aby jsme se... No, prepáč. Až mezi ty úředníky státní i tehdejší pracovníky okresních krajských výborů a ústředního výboru KSČ, kam se paralelně meldovalo s firem AJZD. Pokud ano, tak já si myslím, že to bude jednak jedný. Tak to, kolik si myslíš, že bylo pracovníků toho aparátu? Ty si myslíš, že bylo 100 000, viď?
Že si to myslíš? Na ústřední výboru strany pracovalo, pokud se nemýlím, 3000 lidí a na každém krajském či okresním, na krajském pracovalo, řekněme, ale nevím, dosta, včetně uklízeček, a na okresním, no, 30, 20, 30, takhle. Sečti si to. A srovnej si to s dnešní byrokracií, která nemá vůbec nic na starost, vůbec nemá žádná kritéria o tom, jestli pracuje dobře nebo špatně. To, že neměli ty stranické orgány strkat rypák do detailů hospodářského řízení, to máš pravdu, to zavedl Chruščov mimochodem, to dřív nebylo, jo. A to byla ta partokracie, která na sebe vzala odpovědnost za to, za co ji neměla brát, a ti podnikoví ředitelé a všichni samozřejmě to okamžitě využili a nechali si odsouhlasit od strany to, co měli správně za to nést odpovědnost sami, no a pak je neměl kdo kontrolovat, jistě. V tom máš pravdu, naprosto. A to bylo takto. No. A ten aparát stranický byl naprosto miniatury, jen tak mimochodem, když se vraceli ty sekretariáty jako takzvaně lidu, možná nevíš jednu věc, Vlku, za jaké peníze myslíš, že ty sekretariáty nové byly postaveny? To asi nevíš. Za stranické příspěvky. Všechny. Žádné státní peníze v tom nebyly. A ty troubové, co vedli tu stranu, ten Adamec s tím Mohoritou a podobně, po listopadu dokonce nikde tohle ani neřekli nahlas. To nikdo nevěděl. Tohle se dozvěděl takový Míla Rozdorf ode mě po mnoha letech a koukal na mě, říká, to myslíš vážně, to nám nikdo neřekl. No samozřejmě, se stavilo ze stranických příspěvků úplně všechno. Takže to bylo ukradeno komunistům. No já iba čistě z toho titulu, že se pozerám na ten čas. A mám tu pred sebou, dá sa hovoriť o záplave mailov, tak bolo by dobré, aby sme poslucháčom tiež v tomto smere vyšli v ústrety. Tak Vlčko, skúsme to nejako tak ísť do nejakého takého finále. Ty celú tú debatu sme otvorili tak, že ty si niekoľko rokov kladeš otázku, prečo sa to zosypalo a prečo hlavne tak rýchlo. Či už ti dnes na to dal pán Skála odpoveď alebo nie, ty si iste tiež hľadal na to odpovede. K čomu si sa dopracoval, keby sme to mali tak zhrnúť, ten tvoj pohľad aktuálny je aký, že k čomu si sa ty dopracoval ako k najpravdepodobnejšej verzii toho, že prečo sa to tak stalo? To, co jsem slyšel od doktora Skály, tak to, ten závěr je zcela jednoznačný, že šlo o diverzi CIA, velice úspěšnou a naprosto netušenou diverzi CIA, s využitím, dejme tomu, defektorů členů, vysoce postavených členů ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. A já zůstanu toho, mně tahle verze připadá naprosto fantastní. Ale já jsem ji ale neřekl. Ne, takhle jedině. Ne, posluchači to slyšeli, Vlku, promiň, musím ti skočit do řeči. Nic takového jsem neřekl. To, já si to vykládám takhle. Za mě to byla Gorbačovova naivita. Já si nemůžu si pomoct, nevím, proč to dělal. Byla tam záležitosti toho, že nedošlo k časnému omlazení vedoucích kádrů v Sovětském svazu. Výsledkem byl Gorbačov, který se považoval za novýho Lenina, podle mě, nebo inkarnaci Lenina. Promiň, Vlku, já jsem nic takového neřekl. Já jsem začal tím, že Gorbačov byl kolosální hlupák. A já jsem řekl, že odmítám spekulovat o tom, jestli byl nebo nebyl nějaký agent. To, že například takový Jakovlev dlouholetým agentem asi podle všeho byl a že Kručkov šel za Gorbačova a nesl mu desky o tom, že Jakovleva klofli prostě už dávno, dokonce předtím, než dělal vyslance v Kanadě a podobně. A víš, co mu na to řekl Gorbačov, to ten Kručkov napsal v memoárech. No, tak mu to běž říct. On mu přišel říct, že druhý muž strany dělá dlouhý roky pro zahraniční velmoc a tak to s ním vyřiď. No tak to nebudu dál komentovat. Dobre. Si každej vyhodnotí sám. Dobre, ideme sa teda, Vlčko, pustiť do tých mailov, lebo dnes teda oni mnohé budú očividne aj na pána Skálu teda logicky adresované a bolo by to komplikované zase v útorok 8 ťahať, tak aby sme to vyriešili dnes, tak sa pustíme teda do tých mailov, ak nemáš nič proti. No, proč bych měl mít proti? Dobre, tak ideme na to a to sú samozrejme maily, na ktoré môžete odpovedať obaja.
Takže poďme sa na ne pustiť, to, čo nám tu napísali poslucháči. Dobrý večer, ďakujem za zaujímavú reláciu. Ja som síce bol v čase 17. novembra 89 na strednej škole, ale časy reálneho socializmu si dobre pamätám. Vyrastal som na vysielaní Rádia Slobodná Európa, kde mal svoju reláciu aj Karel Kryl. Veľmi podobne som si pripadal aj v posledných rokoch, keď opäť musím počúvať vysielanie Slobodného vysielača, aby som sa dozvedel pravdu o dianí doma a vo svete, a ktorá aj vládna moc a jej média opäť označujú za škodlivý, protištátny a všemožne sa mu snažia brániť. Piesne Karla Kryla sme si ako mladí pravidelne hrávali, o to viac ma potešilo, keď už na vysokej škole prišiel Kryl osobne zahrať študentom do auly Univerzity Komenského v Bratislave. Po koncerte mal s niekoľkými z nás debatu, bolo to pár týždňov pred jeho smrťou a myslím, to bolo jeho posledné vystúpenie. V tej dobe už sa mu veľa jeho známych obratilo chrbtom a bývalú ikonu 17. novembra nikde v mainstreame nepúšťali k slovu. Už bol zase raz nepohodlný, osobne ja som bol vtedy v atmosfére doznievajúceho opojenia z pocitu novej slobody šokovaný jeho až extrémne kritickými názormi, a tak ma dnes irituje, keď sa Krylom oháňajú na výročie 17. novembra práve tí, ktorí ho vtedy umlčiavali pre jeho nepohodlné a miestami až prorocké varovania. Žiaľ, ukázalo sa, že mal vo všetkom pravdu. Na otázku, o čom bude teraz spievať, keď už tá sloboda je, zložil pesničku Dôchodce, dnes veľmi aktuálna, najmä v Českej republike by ju mali pustiť vláde okrádajúcej dôchodcov. A potom ešte vlastne Vladislav zo Žiliny píše, že by bol rád, keby sme dnes aj zahrali jeho Demokraciu Krylovú. Tak neviem, nebola tam otázka, skôr ujadrenie takéhoto názoru, tak neviem, či chcete na to reagovať. Máš slovo, Vlku. S dovolením. Já se tomuhle mailu vůbec nedivím a přidám něco, co jsem vyřizoval půl hodiny předtím, než začala tahle relace. Jméno Jan Schneider známe všichni tři. Jan Schneider, pro ty, kterým by to nic neříkalo, tak je disident. A je to disident jeden z prvních chartistů 77. A ten mi poslal článek se žádostí, jestli bych to nezveřejnil. A má to dva tituly. A jeden se jmenuje Gruntorát, hladovka za odstoupení Jurečky. A ten druhý je další nadpis, další důkaz o naprostém pokrytectví této vlády. My jsme dneska zažili tu obrovskou masáž zase, kdy vystupoval kdekdo k 17. listopadu, všichni ti Pavlové, bývalý komunistický špion, dneska prezident republiky, jehož manželka študovala na politruka, jehož otec byl šéfem, tuším, technického oddělení vojenské rozvědky, matka členkou KSČ, tak ten dneska měl takový ten klasický projev. Vedle něj všichni ty ostatní se tam střídali, jak na orloji, předsedové obou komor parlamentu a politici a minister vnitra a tak dále. No a teď dostal jsem ten text a ten je o tom, že Jiří Gruntorát, další ze zakládajících signatářů Charty 77 a politický vězeň, tak dneska vyhlásil hladovku a důvodem je toho, že systém nebo vláda papaláše se předhání v tom, jak uctívají listopad jeho ideje a ty, který za tím listopadem stáli. Ale když jim měli přiznat alespoň průměrný důchody, tak zůstalo akorát u slov a žádný průměrný, někteří je mají. Ale je tady speciální příklad jiného signatáře, jeho si Karla Soukupa, který dostává důchod ve výši 2855 korun. A chartisti za něj a za řadu dalších velmi jaksi orodovali, aby se s tím něco udělalo. Fiala byl adresovaný, parlament, Jurečka jako místopředseda vlády a minister práce sociální věcí. No a nic neudělali. Jurečka dokonce odmítl žádost o odstranění přílišné tvrdosti zákonu. Takhle se zachází s lidma, na který se dneska všichni tihle odvolávali. No já jsem samozřejmě ten Schneiderův text okamžitě vydal, protože Jiří Gruntorát
na protest proti tomu dneska 17 hodin zahájila hladovku. Čili co si budeme vykládat v listopadu? Na jedné náš posluchač mluví o Krylovi, já říkám dobře, ale my dneska máme Jiřího Gruntoráda, který drží hladovku. A byl to ten, který aktivně se snažil bývalý komunistický systém svrhnout. Tak něco je asi špatně, hodně špatně. Já navážu kratičce, jestli mohu. Já si mimořádně vážím lidi, jako je Honza Schneider, Lenka Procházková a další, kteří byli disidenti tehdy a mnohdy to pro ně znamenalo ne lehký způsob života a dneska jsou disidenti znovu a nás spojí dokonce takové přátelství, že když mě tento superdemokratický režim vláčí po soudech za to, že jsem si troufl citovat významné historiky zahraniční a soudní znalce a podobně na téma Katyň, tak k tomu soudu přišla Lenka Procházková a Ivan Vyskočil, herec, který byl také kdysi velmi načuřen proti bývalému režimu a dneska prostě stojí nám na mimořádně kritické pozici proti dnešním poměrům a dokonce se mnou jezdí prostě na akce Levice České a tak dále. Velmi si to vážím a přiznat, ten článek jsem viděl od Honzy Schneidera a to je průlomová informace, to se velkou asi shodneme. Jestliže Jiří Gruntorád jde touto, řekl bych, velmi razantní cestou proti těm šílenostem, které se dneska dějí, tak to si rozhodně ten dnešní režim za rámeček nedá. A paradoxně se stáváme spojenci objektivními s lidmi, s nimiž bychom tehdy byli v názorové prostě přímě. Jsme si taky užili teda co za posledních 34 roku, takže nás to spojí o to víc. Ja len teda dodám, že áno, že Lenka Procházková na tom súde s vami bola, ona potom, keď stade odchádzala, tak nejak tak vravela, že išla som potom z toho súdu a akoby cítila som vo vzduši, že sa sem zase vracia to, čo som už raz zažila. No, že sa vás v podstate zastala. Dobrý večer, chcem vám poďakovať za vynikajúceho hostia, pána doktora Skálu, pána doktora sledujem na TV Petra Bureša a jeho debaty mám rada, ako by mi hovoril z duše, pozdravujem pána Skálu a želám mu pevné zdravie, Dana z Bratislavy. Hneď k tomu podám dám ďalší podobný mail. Dobrý večer do štúdia. Ctený pán Skálo, mohli by ste... Ja toto som už čítal o tom, či by ste mohli niečo povedať také, že čo ste ešte nikde inde nepovedali. Dobrý večer, chcem vám poďakovať za vynikajúceho hostia pána doktora Skálu. Ďalší mail. Pred asi 20 rokmi som poznal pána, ktorý pracoval ako šofér na UVKS z pár rokov pred prevratom vozil slovenských komunistických papalošov na UV. Rozprával mi, že v rokoch 88 a 89 si títo, najmä tí mladší 50-roční, z neho robili žarty a pýtali sa ho, či má už predstavu, čo bude robiť po páde režimu a či už má vybrať tú fabriku, ktorú chce sprivatizovať. Časti komunistických elít na Slovensku participovali na zmene režimu, ak ho priamo aj neorganizovali, napísal Igor. Ano, a to chápu, že v řadě lidí vytváří až takový velmi černobílý mýtus o tom, že vlastně celý ten převrat si připravila komunistická nomenklatura, aby mohla ukrást ty fabriky. No tak mocná nebyla, aby to mohla takhle připravovat, ale je pravda, že když ta šance vznikla, tak bohužel někteří prostě z ředitelů všelijakých a činitelů tohoto typu, a ne tolik prostě politické nomenklatury, ale z té ekonomické, touto cestou šli a namastili si kapsy prostě hrozně, to jako souhlasím. Já mám čisté svědomí, mě nabízeli dokonce zahraniční, velmi vlivné síly, mimořádně lukrativní příležitosti tehdy, a já jsem to odmítl a raději jsem šel cestou, která byla někdy docela nepříjemná. Jemným existenčním tobogánem, protože to, co po mně chtěli, bylo nepřátelské vůči vlastní zemi. A já bych z toho měl velký prostě zisk. Jsem hrdý na to, že jsem ty nabídky nepřijal. A ty si, Vlčko, hovoril, že si sledoval správy, kde ťa mladá redaktorka poučala, ako to bolo, hoci ešte očividne v tej dobe hádam ani nežila, tak práve na to reaguje Katarína, keď píše: Dobrý večer do štúdia, pokiaľ slečna vychovaná kapitalistami má názor, že bývalý režim byl špatný a ja ako človek narozený v 88. vidím, kam nás privedla tá svoboda, pro ktorou cinkali. Osvobodili nás úplne od všeho, od průmyslu, púdy, pozdej nás rozdelili a dokonce nás
oslobodili aj od slobody slova. Nastal čas na zmenu a pokiaľ je neudeláme, budúcnosť našich detí bude veľmi horšká. Pána doktora Skály si velice vážim, je to človek velice moudrý, vzdelaný, od ktorého bychom sa mieli učiť. Ďakujem vám za požad a přeji krásny večer, napísala Katarína. Krásná slova. Já mohu být, vidím, že se blížíme ke konci. Já bych možná dvě takové konstruktivní myšlenky zkusil velmi, velmi stručně. Vlku, my se nemusíme shodovat úplně ve všem, to není důležité. Můžeme si ještě povídat o tom příště a i klidně mimo vysílání a budeme se asi navzájem inspirovat let s čímž. Ale myslím si, že se shodujeme v tom, že žel to, v co se to zvrhlo, je bohužel stále méně přijatelné. A nemusíme se shodovat v tom, někdo si myslí, že se to někde jako zvrtlo nějakou zvláštní náhodou. Já osobně jsem přesvědčen, že polistopadový vývoj směřoval téměř logikou prostě gravitačního zákona. Jako k tomu, kde jsme dneska, v tom se nemusíme shodovat. Ale v čem se snad shodneme? Že je třeba spojit síly proti další, řekl bych, samotíži toho všeho, co se na nás valí, protože to jsou mimořádně vážné hrozby. A že z tohoto hlediska udělejme tlustou čáru za tím, co bylo někde v minulosti. Můžeme si vyčítat to, či ono. Já osobně nikomu nikdy nebudu vyčítat, že skočil na špek těm lhářům. Vždycky říkám, nedělejte to nikdo. Ti lidé prostě z různých důvodů uvěřili něčemu, co žel nebyla pravda. Teď to život tak si dokazuje a proč ty máme něco takového vyčítat? Pojďme spojit síly za mnohem bezpečnější a spravedlivější a řekl bych bohatší Českou republiku. Vlčko? Tohle zní pěkně a automatická odpověď by měla být z mý strany ano. Josefe, ale já jsem pragmatik a v podstatě technokrat, jo. A když vzpomín si na to, co jsem říkal začátkem téhle relace ohledně situace v KSČM a týkalo se to tebe. Tohle jsme prohráli my jako lidi. Ne naivitou, ale svojí hloupostí, svojí nechutí se angažovat v politice. Podívej se na to, jak skončila KSČM. Není tady dneska autentická levice. A pokud nevznikne autentická levice, tak není sebe menší šance na nápravu. To si nevykládejme. Spojíme síly, ale kdo má spojit síly? My dva, kterým, já nevím, který jsi ročník, ale jako do 70 ti asi moc scházet nebude. Ne, já už je 1,70. No dobře. Já jsem 52. ročník. Takže my dva, když spojíme síly, tak je to spojení dvou chlápků, kterým čouhá z kapsy parte. A my žádným světem nepohneme. A lidi, dokud lidi se nezačnou aktivně zajímat o politiku, aktivně zajímat znamená v mým podání světa, ne, že budou někde nadávat na internetu, do hospody už se nechodí, protože kdo má 50 korun na jedno pivo, tak dokud budou nadávat na internetu, tak to je k ničemu. Chce to plný náměstí a chce to kontrolovat politiky. A dokud nebude tohle, tak my si o tom spojení nás dvou nebo podobných dalších můžeme vykládat. A lidi, vy, kterým nadáváte, vy jste si to nechali ukrást. Tím, jak jste volili, tím, jak chodíte, nechodíte k volbám. Jo. Hledejme vinu vždycky jenom u sebe. Správně. To bych podepsal, Vlku, já hned navážu. Já jsem to nemyslel, že my dva spojíme síly a zboříme tuhletu hruzu tady, tak jsem to nemyslel. Myslel jsem to nikoli takto ad personam, ale v širokém slova smyslu. Co chybí naší zemi v tuhle chvíli, aby se to stalo? Velmi stručně. Za prvé, skutečná alternativa na politické scéně. A tím odpovídám i na tvoji adresnou poznámku na směrem k jisté straně. Na politické scéně momentálně není propracovaná skutečná reálná alternativa, která by založila nový rozvoj této země. Všichni se dohadují o tom, co kdo kde přerozdělí a tak dále, ale o novém rozvoji, o zdrojích a faktorech nikdo nemluví. A za druhé chybí tady, jak to já říkám, rovnoprávné partnerství všech kolektivů a
osobností a jednotlivců, aktérů různých, kteří už toho mají plné zuby a místo, aby si neustále zakládali nové a nové partaje, hnutí, spolky a tak dále, se spojili v naprosto rovnoprávném partnerství a tam soutěžme v nápadech, jak řešit velké problémy této země. To se neděje. Tak jsem to myslel. Jo, proč ne? Ale dokud pan Novák horní dolní se nezačne zajímat o politiku a jako sám do ní úspěšně vstoupí tím, že bude kontrolovat místního starostu, jo, a bude se snažit ho přimět k tomu, aby spravoval obec, aby spravoval pořádně, tak se ničeho nedobereme. Vlku, já s tebou souhlasím, ale já mám teda jednu takovou zásadu a myslím, že ji máš taky. A sice to, že lidé pasivně sledují hrůzy kolem nás, ale neprobudí se k nějaké velké aktivitě, pochopitelně je tak trošku i v nich, ale ve finále za to mohou ti, kdo, a tedy i my, kdo v politice aktivní jsme. Jo? Dokud jim nenabídneme takovou alternativu, která by tu mlčící většinu uvedla do pohybu, no tak oni na to koukají a mají dojem, že buď zvolej toho, nebo tamtoho a změna veškerá žádná v podstatě. A z tohoto hlediska mají pravdu. Říkám to nerad, ale je to tak. Souhlas. My v České republice jsme na tom, tohle je slovenský vysílač. My v České republice jsme na tom o mnoho a mnoho tříd hůře než Slováci. Slováci mají Roberta Fica. My nemáme. A Luboše Blahu, našeho kamaráda. Ano, souhlasím. Který zvesil prezidentku a zavesil tam Che Guevaru a má teraz průser. Už ho chcú odvolávať. A dokonca na ňo trestné oznámenie podané za to, že čo si to dovolil. No. Dobre, tak obaja zniete tak už, že to ťaháme do záveru. Však ono je pravda. Čas vyhradený pre túto reláciu sa naplnil. Hoď teda my si zvykneme ten čas natiahlo, lebo sme slobodný vysáč, my máme takú slobodu, tu, co si neviete predstaviť, pán Skálák, a tu je sloboda. Tu sloboda prejavu, no to je krásny. No, ale ja tu mám veľa mailov, my to riešime tak, že my potom s Vočkom ešte na budúci týždeň v útorok tie maily doklepávame, ktoré nestihneme prečítať. Okay. Takže zrejme to urobím aj tak opäť. Ja vás teda nebudem tu dlhšie držať, ako je potrebné. Tak hádam, teda sa môžeme rozlúčiť, lebo ak teda hráme to na to, že budeme sa držať toho štandardného času, tak ten sa teda naplnil. A čo, Vočko, rozlúčime sa, hádam, s našim mimoriadnym hosťom, čo povieš? No, já se, ale otázka je, jestli se ho nemáme zeptat, jestli se nepřipojí na Skype v úterý v 9 ráno. No. 9 ráno, počkejte, chlapi, já se musím podívat, co já dělám v úterý v 9 ráno. A to někdo poslouchá v tuhle hodinu? Ha. 9 ráno? No tak ano. A minimálně všetci ty ľudia, kteří písali maily, aby radi počuli vaše odpovědi na ně. No. Úterý v 9 ráno, tak jo, chlapi. Je to dobrá, pěkná debata, mě se líbí, píšu si to, 9 ráno, Skype, úterý, já myslím, že jo, že by zatím nevidím problém. Tak fajn, tak na budúci týždeň o 9 ráno, ak teda, ja vždy hovorím, že ak sa nič nezmení, lebo do toho nám ešte kadečo môže prísť, ale jasný. Za normálnych okolností maily doklepneme na budúci týždeň v útorok, poslucháči ešte môžu písať samozrejme počas víkendu. Tak pán Skála, ďakujeme veľmi pekne za túto milú premiéru tu u nás v hodine vlka. Ja teda dúfam, že nie len v útorok, ale potom ešte aj v budúcnosti sa budeme počuť, však dvere tu máte vždy otvorené, viete. Takže ďakujeme veľmi pekne, majte sa pekne, do počutia, držte sa statočne. Ďakujem moc za veľmi zaujímavý rozhovor, budu sa rád účastniť i dalších, takže i beru s povdekem pozvání do příštích relácií. Mějte sa krásne, hezký večer. Tak, to bol pán Jozef Skála, no a kto nám ešte ostal domáci, pán Vlčko. Aj tebe pekný zvyšok večera prajem. A pekný víkend samozrejme. Borisku, ďakujem tobie za moderování, ďakujem Jozefu Skálovi a všem našim posluchačkám a posluchačům za přízeň. V úterý bude poštovna, jak jsme se právě dohodli, ale Borisku, já musím být ve 11:45 v úterý doktora. Jo. Prostě mám termín. Takže to budu muset asi zabalit předčasně. No počkej, však my do 11. končíme. Či to už je pozdě o tebe o 11. skončit? No, já se tam potřebuju dostat. Jo. Dobré, tak vybavíme maily rychlejšie. Budeme se ponáhlat, nebo nič. Stihneme to. Dobře. Půjde lakonicky, dobře. No, tak. Dobré.
Pěkný víkend a podobně. Noc. Tak sa majte všetci veľmi pekne. A no, tak poslucháč nás poprosil, že by bol rád, keby sme si toho Kryla nakoniec zahrali, tak samozrejme, čo ja neurobím preto, aby bol poslucháč spokojný. A iste nie, len on, aj mnohí ďalší. Takže záverečná pesnička od Kryla o jeho demokracii. Ako to videl on už v čase, keď ešte mnohí tlieskali, tešili sa a nevnímali, aké hrozby nám tu môžu spadnúť onedlho na hlavu. Tak s touto pesničkou sa rozlúčime a lúči sa s vami z Banskobystrického štúdia. Boris Koroni, majte sa pekne, do počutia. Sem dnes stejen, pravím vám, jako kdysi, nejin. Tiše sobě zahnívám na smetišti dejin. Demokracie rozkvétá, byť s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Brbláme spolu, upívá, jak brblali jsme vždycky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za dvě či za tři pětky. Farář nám slíbil nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme Forbesa za dvě či za tři pětky. Demokracie zavládla, zpívá nám Gott a Walda. Zpaštíme soju bez sádla u strejdy McDonalda. Král Václav jedna parta je se šmelinářským šmejdem. Pod střechou velký parta je se u koryta sejdem. Král Václav jedna parta je se šmelinářským šmejdem. Pod střechou jedný partaje se u koryta sejdem. Demokracie pánuje od Aše po Humenné. Samet i něha vpánuje a zuby vylomené. Dali nám nové postroje a ač nás chomout pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Dali nám nové postroje a ač nás chomout pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Demokracie dozrává do žaludečních vředů, bez poctivosti, bez práva a hlavně bez ohledů. A je to mýlka soukromá, snad z optického klamu, že místo srdce břicho má a místo duše tlamu. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.